Dobrý večer všem přítomným, příchozím. Já jsem teda úplně až jako překvapený, ale ono konec konců, jo, že dáváte přednost vlastně jako něčemu, co ještě ani neexistuje. Před všema věcma, které už dávno existují. Ale taky se tomu nedivím a já to taky tak dělám. Takže nepřeceňuju jakoby svůj vklad, neboť to, co se děje kolem nás, je tak příšerný, že vše, co není tak příšerný, vedle toho opravdu září jako diamant. Takže všichni my falešní prorokové opravdu jako máme sklizeň, máme hojnost. A když ty bludy, které říkáme, nejsou až tak příšerný, tak opravdu jako se tomu říká úspěch. Tak děkuju vám, že jste přišli, vážím si toho a možná, nevím, jestli jste to registrovali, ale my jsme vlastně tady s pořadateli, když jsme zvažovali, čemu bychom ten večer věnovali, tak jsme se rozhodli, že to zase nebudeme nějak tematizovat, ale že spíš to téma necháme vlastně, ať vystoupí samo, ať nějak vyvstane. Jediné, co mě napadá, vlastně většinou vtipy říkám nakonec, ale fakt dneska řeknu naopak na začátek jeden, který mě fakt nadchnul. Jak mladý rabín židovský dokončí studia a je takový natěšený, jo, že bude moct taky už jako praktikovat, tak prostě má tu bohoslužbu a součástí těch bohoslužeb, to ono to není mezi tím velký rozdíl. Moje máma říkala, ona měla manžela posledního, měla asi 4 dohromady, nebo nevím, jestli jich nakonec nebylo 5. Ale ten poslední byl jediný, kterýho si ona nějak jako pamatuje a považuje si ho. Asi proto, že byl o generaci starší, a tak přece jen ho brala jako určitou autoritu. A on patřil k židům, který, bych řekl, byli lidské bytosti. Jo? Jako mně je jedno, jestli je někdo černý, bílý, žlutý. Tohle byla lidská bytost prostě. Jo? Zažil toho hodně a proto to z něj vlastně jaksi vydestilovalo tu lidskou bytost. A on ji taky vzal do Jeruzaléma, nějak tam procházeli tam nějaký ty kostely a tam byl teda kostel, kde ten byl teda muslimský, jo, ve kterém se narodil Ježíš. No a tak ona tak jako říkala, to je zajímavý, tak muslimové taky mají kostel, kde se narodil Ježíš, pak byli v křesťanském kostele, tam se teda taky narodil Ježíš, jo. Pak byli v tom židovském, tam taky se narodil Ježíš, no. Tak ji už to tak začalo trochu vrtat hlavu a říká tomu svýmu teda manželovi, říká mu, oni se teda vykali, říká mu, prosím vás, mě to nějak vrtá hlavou, jako muslimský kostel, Ježíš se tam narodil, v křesťanském taky se narodil Ježíš, v tom židovském taky, to už jsou 3, vlastně Ježíš snad byl jenom 1, podle všeho. Nemůže v tom být nějaký šméčko? A ten pán řekl, jako u tamtých, to já nevím, ale tu 100%. No a tak teda jako chci tím říct, že ty bohoslužby jsou si v něčem taky podobný, takže tak jako ten křesťanský kněz jako vykládá to písmo, tak to dělá i ten rabín, jo? Že tam čte něco z toho písma a trošku tam se vysvětluje těm lidem, co tam je jako řečeno. Jako by to tam nebylo řečeno, jo? To je vždycky fascinující, čtete prostě, tam je to jasně řečený, ale co myslíte, že tak jako se tím asi myslí, no? Jako zrno odplev, jako, jo, a tak dále. No a teď on jim to jako vysvětluje a najednou vidí takovej šrum, takovej prostě jako neklid, hluk. Najednou tam někdo někoho drží pod krkem, jo, teď s ním takhle třese různě. Si říká, Hergot, jako co dělám špatně? Já tady vykládám písmo a lidi by se skoro poprali. No asi nejsem ještě zkušený, asi prostě se musím nad sebou zamyslet a tak celý týden o tom přemýšlí a ten příští týden zase je ta bohoslužba a on tematicky vybere porozumění, snášenlivost, harmonie. Jo. Teď to tam jako pouští do toho prostoru a teď už opravdu pěstí do držky tam prostě. Jo. Bože, co je? Jako, tak jde za starým zkušeným rabínem.
přibližuje mu ten problém a říká, víte, já skutečně nevím, jako co dělám špatně, já v podstatě nechápu, jako co je tady zvykem. A rabín říká, no právě tohle. No, takže člověk nikdy neví, co je vlastně zvykem. Takže proto jako jsme se rozhodli porušit ty zvyky a spíš jakoby jít trochu jinam a teda nechat ten prostor vám, protože třeba přicházíte s nějakýma otázkama nebo s nějakými podněty, s něčím, co byste chtěli, aby se stalo předmětem té společné pozornosti. A tak tedy ven s tím? Zvládnutí změny. Zvládnutí změny. Skvělá, jako skvělý protimluv. Nám, když vysvětlovali protimluvy v hodinách literatury, tak říkali, že to je třeba jako svítání na západě. To myslím, že je to zvládnutí změny. Ale víte, co mě to připomnělo? To je totiž nesmírně zajímavý, tak jak jste tu otázku položila, protože naše mentální vzorce jsou v jistém smyslu jednostranný. Každý mentální vzorec je prostě jednostranný. A ty naše, ty evropský nebo ty euroamerický, jsou hodně opřený o to, čemu říkáme podstatná jména. A je to zvláštní, že tomu říkáme podstatná jména. Protože co je na tom vlastně podstatného? Jarda rád, jako my jsme mluvili s tím, myslím, že Alan Wolf se jmenuje, to je takovej subatomární fyzik, v současné době subatomární fyzici, řekl bych, že jako trochu nahrazují v naší společnosti místo šamanů a je dobrý, když jim trochu hrábne. Jako třeba ten Honza Rak, to já jsem za něj tak vděčnej prostě, jo. Že on jako, nevím, kde to zjistil, ale jako zjistil to, že to jako neexistuje vlastně. A od té doby myslím, že je hodně osvobozený. A i z toho vyvozuje nesmírně zajímavý zákonitosti. Tak tyhle ty subatomární fyzici, ten Alan Wolf byl jeden z nich. Mimochodem, nevím, jestli znáte, běželo to tady jako i film, jmenovalo se to What the Bleep We Know, nebo takhle nějak. Jo. To bleep je to vypípnutí, protože to vlastně znamená, co kurva vlastně jako víme. Jo. A to kurva je vypípnutý, to se nesmí říkat. Jo. Taky se to pak vypípne, jo. A právě tady ten člověk, když jsme se s ním setkali, tak byl nesmírně přátelský, příjemný, otevřený. A když jsme s ním tak trochu jako mluvili, tak on nám vyprávěl takový zajímavý takový příklad, když jsme se ho ptali právě na to, jo, jako co to teda je vlastně, jako že ten svět teda existuje nebo neexistuje, jak to je, když jako, jak to říká, že Stanislav Grof, že ten vědec zjistí ve své laboratoři, že hmota neexistuje, cestou domů ho přijede auto. Obojí je stejně skutečný, jako. No a on právě říkal, že oni rádi do svých, řekněme, brainstormingů nebo takových těch porad zvou indiánský šamany, protože se ukázalo, že indiánští šamani mají ku podivu velmi dobré ponětí o kvantové povaze vesmíru. Že oni s tím jako nemají problém, jo? S čím všichni ostatní mají tak trochu problém, jestli to teda existuje nebo neexistuje. Ty šamani nějak se v tom orientují, jako v tomhle modu té skutečnosti. No a teď se jako bavili o tom, co, k čemu oni dochází těma experimentama, co si myslejí, že to jako asi znamená. Šamani k tomu taky něco říkali. A najednou jeden z těch šamanů indiánských řekl, no, na té jemné úrovni, na který potřebujeme vlastně uchopit právě ty skutečnosti, které už jako smysly nám o nich mnoho neříkají a přesto duše nás o nich informuje. Tak ten indián řekl, no, my se asi takhle nedomluvíme. Bohužel, váš jazyk je překážka v tom, abyste uviděli skutečnost. Aha, říkají, jako, a teď my jako jsme otevřeli srdce, vstřícnost máme. No, to je pravda, no. Ale v hlavách máte prostě konzervy, a ty vám bránějí, abyste jako uviděli věci, které máte před očima. Jak to? Ptají se ty fyzikové, že jo? No a ten indián jim řekne, no protože podstatný jména, který vykladete na první místo,
označují mrtvý skutečnosti, něco, co tu není. Jo? My teďka si sice můžeme představovat, že tady jako jsme v nějaké místnosti a že tady je něco, cihly, zdi a lidi, ale to je jenom velmi přechodný okamžik. Ve skutečnosti je to jenom jako průlin nějakých energií, které už teď tady nejsou. A kdo ví, jestli tady vůbec jsou. Jo, to právě zjišťují ty subatomární fyzici, že jak to vlastně teda je s tím, co tady je a není. Ale evropská mysl se soustředí na to, co považuje za skutečný, to znamená na to, o čem nás informují smysly. A teď jako trošku se jich to dotklo, že jo, když Indiány mi říká, no, že jsou vlastně jako omezený. A to, jak se to tak dělá, že jo, no, a co teda vy jako, jste tak chytrý? Co pro vás je důležitý? A ten Indián řekl, my zdůrazňujeme slovesa. Protože slovesa vyjadřují pravou podstatu vesmíru. A tou podstatou je pohyb. Podstatný jméno je něco, co chceme jako upřít, upnout a říct, to je takhle. To je takhle prostě, jo. Ale už tím se vlastně vzpíráme. Jo? Tím se vlastně vzpíráme ty přirozenosti, která ve skutečnosti, když se podíváte na čínskou knihu I Ching, tak tam je neuvěřitelně zajímavý obraz, který se jmenuje Trvání. Trvání je zobrazený tak, že je tam vítr a hrom. Podstatná jména. To si představujeme takhle my. Zeptejte se na to hromu. A zeptejte se na to větru. To je ten náš problém. Jo? Ale v Biblii je přece, že na počátku bylo slovo, že všechno se pojmenovalo. No, můžeme se klidně pustit do polemiky, ale já mám rád jeden muzikantský vtip, který říká, že jestliže na počátku bylo slovo, tak zvuk už existoval. To říkají muzikanti. Jo? Jsou trošku blíž jako té povaze té skutečnosti. Ale já tím chci jenom říct, že ta kniha I Ching, když ji potom sledujete, tak ona vám říká, jak to, že může být obrazem trvání spojení dvou krajně nestabilních faktorů. Větru a hromu. Obojí přece nemáte za co chytit. Obojí nemůžete upnout do toho svěráku prostě. Zkuste to. Teďka jsme zrovna včera byl vítr perfektní, jako. Myslím, že velký čtverák. Jo? Obracel střechy. Jo? Někde to schodilo nějaký zdi. Prostě to je pohyb. Jo? To je pohyb, to je dynamika. A ty Číňani, protože jsou v něčem velmi podobní těm Indiánům, tak říkají, obrazem trvání je to proto, protože kde je vítr, tam je hrom. Takhle oni to mají. Jo? Oni vidějí věci v paradoxech. A protože to ty bílí samozřejmě nechápali, že jo? Tak prostě byli, ptali se těch Indiánů. Tak nám, ale dejte příklad, jo? Nám to, tohle není nám jasný, když nám to takhle říkáte, my to nechápeme. Indiáni vyprávěli nějaký vtip a říkali, já vám řeknu takový vtip. No. Bílí se mu nikdy nesmáli ještě, jo? Protože právě jako to prostě nechápou. Ale ten vtip si vypráví Indiáni. O tom, jak přijde nějaký bílý za Indiánem a říká mu, hele, já bych si od tebe koupil koně. Vidím, že tady máš dva. Mně připadají úplně stejný. Neřekl bys mi, který z nich jako by byl pro mě jako lepší kůň? A Indián říká, to vůbec nejsou stejný koně. Každý z nich je úplně jiný. Tady ten se jmenuje Rudá. A tady ten se jmenuje Ilupka. A bílej, že říká, to by se tenhle mohl jmenovat Ilupka, a tady by ten se mohl jmenovat Rudá. Jsou oba stejný. A Indián říká, tak víš co, tak se na nich projeď. A on se na ně sedne, že a ten jde, Ilupka, Ilupka, Ilupka. A druhý, Rudá, Rudá. A Indián říká, už to chápeš? Už tomu rozumíš. Ale vlastně já si myslím, že nejzajímavější v tomhle smyslu, aby to člověk vůbec mohl jako uvidět, je jméno Sitting Bull. Jo, Sitting Bull, víte, co znamená Sitting Bull? Sedící bík. Absolutní nesmysl. Tohle, když budete vysvětlovat Indiánům, tak vás budou považovat za dementy. Prostě, jaký sedící bík prostě, jo? Co to je sedící bík? To je převod
do evropského myšlení, jo? Do jakoby tý, toho mrtví, toho zmrtvění. Ve skutečnosti je to tak, že jeden z úkolů indiánského šamana spočíval v tom, že když se loví, a byl to jeden z podstatných úkolů, tak se samozřejmě lovců zmocňuje lovecká vášeň. A když se lovců zmocňuje lovecká vášeň, tak oni nevědí, kdy přestat. Takže šaman jim musel vysvětlit, že když je tady stádo těch bizonů a oni teda je střílej, tak pak přijde ten okamžik, kdy ty velký býci si sednou a vlastním tělem chránějí ty ostatní. A to je okamžik, kdy končí lov. To indiáni vědí, protože jim to jejich šamani vysvětlili. Takže to jméno znamená, nastal okamžik, ve kterém se bík posadil a lov končí. To bílí nikdy nepochopili. A na to upozorňovali ty indiáni. A proto tedy, jak jste to kladla? Zvládnutí změny. Zvládnutí změny, přesně. To by nikoho nikdy nenapadlo. Kromě Evropana. Jo, Evropan si myslí, že může zvládnout změnu. Ve skutečnosti je to úplně obráceně. Změna je prostě energie, na kterou můžete nasednout a ona proměňuje vás. Vy nemůžete zvládnout žádnou změnu. To ani není možný, protože jako síly tohohle vesmíru jsou tak ohromný a tak jak si naše vlastní osobní síla je s nima tak naprosto nesrovnatelná, že vůbec žádnou změnu nemůže nikdo absolutně zvládnout. To prostě je nemožný. To je velmi zvláštní představa Evropana, jo, který nevím, proč si to furt jako představuje. Asi nevím. Jako skutečně musím říct, to je pro mě jedna z největších záhad. Jako kdyby ignoroval vše, co tady probíhá. A neustále přichází s tím, to zvládnem. Opatření jedna, opatření dvě. Jo. Opatření 356. Výjimka potom tady ta, jo. A pak ještě tady jako jedna výjimka další. Nějak nám to trošku jako... Bohužel. Myslím si, že ve filmu Brazil, jestli ho znáte, tam je skvělá figura, taková, myslím, že maminka toho hrdiny, která si furt dělá takový kosmetický operace. A vždycky je to jako, že on se s ní nepotkává často, že ona žije ve velmi vysoký úrovni, že jo. A vždycky se s ním potkává a ona je taková zase, něco je na ní divného a on, mami, něco jako špatně a ona, no, ona ta moje operace, ona má nějakou komplikaci, a, ale oni mi to tady takhle stahli takovýma šroubama a už je to jako v pořádku. Pak zase tahle komplikace má další komplikaci, ona potom už je taková celá zafačovaná, že už vlastně je to stále jako větší vlastně tragédie. Pak myslím, že se vyleje jenom do takový nějaký nádoby a to je konec té matky. Zvládla změnu. Pravdu perfektně. Ale pokud chcete, nebo pokud chceme vlastně pochopit jaksi hlubší zdroj té nutnosti té změny, pak je dobrý opravdu podívat se třeba do toho Junga, protože uvidíte, že například v tom nevědomí existuje velmi zajímavý obraz, který mu se říká král nebo působí, jo, jako je zobrazovaný jako král. A Jung říká, že když si chceme představit, co to jako ve skutečnosti je, tak je to dominantní kolektivní představa. Jo, je to jako, dejme tomu, kolektivní dominantní názor. Kdybychom se ptali, co je dneska kolektivní dominantní názor, tak bychom možná spíše narazili na to, že to je něco jako, někdo tomu říká materialismus, jo, ale že to, já bych tomu řekl, zbytnělá extroverze. Jo, psychologicky řečeno, zbytnělá manifestovaná extroverze. A to znamená, že ten člověk místo toho, aby taky byl v sobě nějak ukotvený, tak on vlastně je vypuzený ze svého nitra do toho světa. Jo, mít výkony, mít místo, něco jako dokázat. Jo, jakoby pořád stále venku něco. Jakoby. A samozřejmě, že v tomhletom smyslu toto by mohl být ten král, jo, který se začal ustanovat někde u toho Descartesa, jo, někde u toho, jak jsme my pochopili Newtona. Můžu vám říct, že jako bylo by velmi zajímavé, kdyby někdo jako hovořil s Newtonem o těch jeho zákonech. Jo, myslím si, že by asi byl hodně překvapený i Newton. Že Newton byl ve skutečnosti ohromně zajímavý alchymista, který celý svůj život prostě se pokoušel definovat stvořitelskou energii.
což čemuž nikdo nerozumí, protože to je komplikovaný a vyžaduje to práci, tak jsme si z toho udělali newtonovský nějaký zákony, prostě jo. Spadlo na hlavu jabko. Pravdu, takhle to jako, ale to je ten dominantní král. Jo, on byl samozřejmě v pořádku, odvedl svoji práci, ale už je starý a nemocný. Tudíž musí zemřít. To, co teďka prožíváme, je smrt tohoto krále. Prožíváme to často ne úplně, kdo ví, jak na třeně, ale smrt tohoto krále vlastně zajistí a umožní zrození a obnovu jaksi toho nového krále, tedy nové představy, nové dominantní představy, která se časem ustálí a začne vládnout. To my ještě nevíme. Proto ta změna působí smutek, protože je to smrt vlastně? Je podmíněná smrtí. Bez smrti není možná žádná změna. A v tomto smyslu ten král musí zemřít. Musí zemřít, aby místo něj mohl přijít ten nový král. Ale ptejte se na to starého krále. Já miluju tu historku, kterou vyprávěl Jarda Dušek o nějakém profesorovi, který se stal vedoucím katedry někde. A když zahajoval svoji aktivitu, tak říkal, prosím vás, kolegové a kolegyně, já bych se nerad stal živoucím mementem, tak jako můj předchůdce, který již nestrefil do vlastní kanceláře, přesluhoval evidentně, a tak bych vás, ty z vás, kteří mají ke mně nějaký vztah, až uvidíte, že na svou práci nestačím, prosím, přijďte za mnou a řekněte mi to. On pak uplynulo, že nějaká doba. Ti, kteří ho měli opravdu rádi, už začali být ustaraní, protože se zdálo, že na svou práci už fakt nestačí. A tak za ním šli, protože ho měli rádi. Pane profesore, víte, jak jste nám tehdy říkal, až se nám bude zdát, že na svoji práci nestačíte, že máme za vámi přijít a máme vám to říct. A on prý jim řekl, přijďte, určitě přijďte. S takovouhle ochotou umírá starý král. Jde tomu vstříc? Jistě, odevzdávám všechno. To je bohužel to zvládnutí změny. Jo, ale protože vlastně v jistém smyslu, možná, že je to spíše útěcha, než cokoliv jiného, nevědomí se s náma moc jako nebaví tady o těch věcech, tak v momentě, kdy o té změně je rozhodnuto, tak je u ní prostě rozhodnuto. Jo? Proto ji, jak říkám, nelze zvládnout. Lze se jí podvolit, lze jí následovat, lze se jaksi na ní vyladit a začít naslouchat znamením, která hovoří poměrně zřetelně a jasnou řečí. Nevidíme jenom, protože máme denně před očima. Zdá se nám, jako, že takhle nějak to je. Jako no. Nevidíme ten smysl, nevidíme, že to umírá, nevidíme, že to je vlastně, že jsme součástí nějaký. No někdo to říkal teďka v té knize nový, kterou jsme vydali, mluví ten můj kamarád s tím stvořitelem a dostal se potom až někde k prozřetelnosti a ta mu řekla, jestli pak víš, co je blahobyt, co je přepych? No, nevím, jako. Počátek hněloby. A? Jo? A my jsme uprostřed prohnilý, hniloby, smradlavý, příšerný, strašlivý, ale protože jsme se na ten smrad zvykli, tak to nevidíme. Jo? Pokud vím, mám dojem, že jeden z těch Indiánů, takových těch zajímavých, ten Ohiesha tuším, nebo který to byl, tak ten říkal, že právě ty Indiáni se furt ptali, co to jsou ty bílí zač. A že to je všechno strašný, on je, myslím, vzal do obrazárny. Jo? Říkal, my nemůžeme pochopit mentalitu bílýho. Říkal, tak víte co, pojďte, já vás vezmu do obrazárny. Jo? Tak procházeli obrazárnou a na konci řekli, teď už máme ještě větší zmatek než předtím, protože bílý člověk, tak jak ho známe, přijde k řece a zabije jí. Přijde k lesu a otráví ho. A potom pomaluje plátno barvami a u toho se dojímá? Skutečně to nechápeme. A on, jako, aby ještě jim dal názornější lekci, tak je vzal do města. Jo? Procházeli spolu městem
A říkal, že ty tři šamani procházeli tím městem bez hnutí brvy, ale taky bez toho, aby cokoliv vzbudilo jejich pozornost. Jo? To je další věc, která nás pronásleduje. Všechno vzbudí naší pozornost, poněvadž jsme byli od malička učení, dávej pozor prostě. Jo? Že by někdo si řekl, a pane, co nám to sdělujete? Pane, jaký je smysl vašeho sdělení? Jedna a jedna? A proto já nemůžu sledovat veverku? Mnohem zajímavější. Jo. My jsme prostě naučení věnovat pozornost z každý pitomosti. Indián ne. Ten ví, že jeho pozornost je jeho síla. Takže prošli městem, nevšimli si ničeho. Jenom prý na konci ten jeden řekl, doufám, že tak odporný pach už nikdy v životě nebudu muset cítit. Řekl jeden z těch Indiánů. Byla jediná reakce. Ale jak říkám, protože jsme si na to zvykli, tak to nevidíme. Jo, nevidíme vlastně, že starý král umírá a možná, že leckdo z nás dělá všechno pro to, aby ho jako ještě udržel chvíli při životě. Myslím, že se dělají ty kurzy, že jo, jak jet na mrtvém koni. 8 lidí ho drží a jeden na něm jede. A to je zvládnutí změny. A pak najednou vlastně, jak říkám, ta změna je prostě vynucená v tomto smyslu. V podstatě se děje navzdory našim představám o nějakém zvládnutí. A nakonec jsou všichni daleko spokojenější, teda když to konečně proběhne. Ale hold, bez té katastrofy to asi nepůjde. No. Katastrofa je, myslím, zhroucení našich představ. Nevím, proč jsme si ještě nevšimli, že už se dávno zhroutili. Možná právě jsme udržováni v nějaké jako hypnoze, která nám říká, ne, to ještě v pohodě, to se ještě zvládne, no, ta inflace to nebude tak strašný. Jako. Jo. Ano. Další dotaz, to s tím možná trošku souvisí, možná vůbec. Když člověk tak prochází životem a má různý vhledy intuice, myslí si to, co když to jsou jenom jeho bludy? Jaký máte na to názor to nějak rozlišit? Co když je vlastně úplně v tom jenom chycenej? No, já bych to tak nebagatelizoval. Jako, jak rozlišíte, jak poznáte, že něco jako je teda skutečnost? Já bych se strašně ráda k tomu vyjádřila. Tady k tomu nějaký, jako ke mně přišlo. Nebo stalo. Když bylo 13 roků, já jsme měli hodinu matematiky. A při té matematice nám učitelka vyprávěla, nebo příklady nám říkala, jak to máte počítat a tak. A když skončila s výkladem, tak říkala, tady máte příklad a ten spočítejte. A mě to v hlavě, v celém těle udělalo cvak-cvak a přišel výpočet. Já jsem nevěděla, jak jsem to vypočítala, nic, ale byl správný. Takže já od té doby prostě vím, že žádný bludy to nejsou, že ta intuice je prostě úplně úžasná. A měla jsem i sen, kdy se mi zdály tři čísla, který mám říct svý kolegyni v práci. Tak jsem jí je řekla, jo, a že si mám sadit sportku. A tak jsem jí je řekla, ale vůbec nevím proč. Prostě jsem jí to řekla, tak nějak to všechno chodilo k sobě. A ona za týden přišla a řekla mi, hele, já jsem se vsadila, tyhle tři čísla vyšly. Vyhrála jsem 500 a ty dvě čísla, které jsem si k tomu dala, tak ty nevyšly. A to je před 40 lety, za hlubokýho jako totáče, jo. A to nejsou bludy, prostě nejsou. Počkejte, a jak víte, já si myslím, že si rozumíte líp, než si myslíte, jo. Ale jak víte, že toto je něco jako skutečného? O čem mluvíte? Tak to nevím. Tak. A takhle si myslím, že to bylo myšleno. Jo, a jestli jsem to dobře pochopil, jo. A ono samozřejmě, já se domnívám, že tady si každý musí vytvořit vlastní jaksi kalibraci, která skutečně bych řekl, že je velmi individuální. Už to velmi stěžuje jakoukoliv debatu o tom, co je skutečný. Ale mně se nejvíc možná líbilo, jestli znáte Castanedu, to jeho učení Dona Juana, kde on to právě řeší s tím svým žákem. Tam je nějaký šaman, který má žáka, snaží se mu ukázat právě podstatu a povahu světa a skutečnosti. A v jeden moment
právě ten žák mu klade otázku, jak víte, že tahle cesta někam vede? A ten Juan říká, ten šaman, jo, říká, no, vzato do důsledku všechny cesty končí ve křoví. Tuto cestu volím proto, že má srdce. Mně je bližší cesta srdce. To je jediný, za čím si můžu stát. Končí ve křoví jako všechny ostatní cesty. Ale to je mi jedno. Pro mě má srdce. Jo, jako tam jsem někde cítil, že se vyjadřuje k něčemu velmi podstatnému. Protože nakonec možná, že je dobrý skutečně připustit, že tady někde je úroveň vědomí. Pokud se na tuto úroveň člověk dostane, tak tuto otázku už vůbec neklade. Ta otázka je úplně zbytečná. Je stejně zbytečná jako všechny ostatní otázky. Protože tyto otázky jsou hry, kterými se baví intelekt, který se pokouší sám sebe přesvědčit o tom, že existuje. Jo, myslím... A proto jako takhle jako dělá tyhle ty věci, jo, a vždycky se tak nad tím zamýšlí, říká, to nebylo, jestli by to takhle nebylo. To křoví prostě, jo. Všecko to končí ve křoví. Já mám dojem, že nejlíp se k tomu vyjadřuje ten koán, který rád vždycky uvádí Jardu Dušek. Mám dojem, že to je, že já to určitě zkomolím, ale žák se ptá mistra, zda je možno vidět skutečnost. Mistr říká, dokud je zde nějaké ego, není možno vidět skutečnost. A kde je tedy skutečnost? Skutečnost je hluboko ve studni. Stane se někdy, že uvidíme skutečnost? A mistr říká, dokud je zde jakékoliv já, opravdu to nejde. Dobře. A kdy to tedy bude možno? A mistr končí tím, že říká, až bude možno vidět skutečnost, nebude ten, kdo by ji mohl vidět. Tam bych řekl, že se nejblíž blížíme jako vyjádření této podstaty, ale naše ego z toho má kopřivku. A náš intelekt se nemá čeho nažrat, protože tomu nerozumí. Nechápe to. Vůbec nechápe, jak by bylo možné něco, když tady jako není nic. Jako. No. A já občas s některýma klientama se mi podaří, že se dostaneme teda aspoň do té úrovně, že se bavíme o smyslu projekcí a říkáme si, jak je to tady vlastně skvělý, že jsou tady ty projekce. Neboť kdybychom si představili svět skutečnost mimo všechny projekce, tak by to pravděpodobně bylo takové černošedivé nic. A až člověk unese to, že skutečnost je černošedivé nic, pak nepotřebuje projekce. Do té doby je opravdu lepší, když si myslí, to má nějaký smysl a teda tohleto a potom teda tamto a je to lepší. Neboť zaplníme prázdnotu, která je mezi námi a skutečností. A děláme velmi dobře. Jinak skončíme v blázinci. No na to jsem se chtěla taky zeptat. Když potom člověk o tom uvažuje víc, vy mi zase řeknete jasně intelekt, ale dobře, tak neuvažuje. Pokládá se do toho. Vnímá ty lidi kolem sebe, tak mně přijde, že skoro každý trpí nějakým stihomamem. Ale je v tom tak zajatý, že si myslí, že to je jeho skutečnost a ty lidi se pak vůbec nejsou schopni domluvit. A dokonce třeba i trvá na tom, že toho druhého, že mu ukáže důkazy o tom jeho stihomamu. A já to třeba u sebe taky pozoruju, určitý druh. Jasně, tak vy jako myslím, to máte dobře, jako našlápí. Říkám si, ale jak s tím pracoval, protože bych s tím jako ráda nějak pracovala i s těmi ostatními a nechci jim jako brát iluze, že jsou v nějakém svým zajetí. A na druhou stranu se v tom světě musíme nějak potkat a nějak jako domluvit. Tak... Myslíte? Tak co jinak dělat tady spolu? Já jsem jednou měl takovou představu o filmu, který mě by se osobně docela líbil. Jo. Vypadal by tak, že nějaký hrdina se probudí u sebe doma a normálně jako funguje ten den, jako se mu rozjíždí, jo, ty zuby si vyčistí, kafe si udělá nebo čaj, namaže si chleba a tak. Pak vyrazí do té práce, možná, že by přitom ještě jako bylo takový to, no sakra, zase tohle a tamhle a teď se dneska středa, ještě pozejtří a pak zase. Jo, tak trošku tady tenhle ten jako model sisyfovský.
Načež vyjde na tu ulici a už jako tam mu začne být trochu nápadný a divný, že tam nejsou jako lidi. Že prostě lidi tam nějak jako nejsou. Auta tam jsou, všecko tam je, ale lidi ne. Nejdřív si říká, to je to jako není špatný, jako jak se dobře jede, jako silnice volná, že? Pak přijde do kanclu, tam taky nikdo. Nikde nikdo. To jsem si říkal, že by bylo dobré udělat to tak, aby ten divák tohle fakt jako pocítil prostě, včetně možná prvotní euforie. Teď se smůžu, co, tak jde do toho, krámám se, tohle si, tohle to jako. A postupně jako zjistí, že vlastně trochu, je tam teda trochu sám. Vlastně trochu sám. Takhle celý to tady je, všecko to funguje. A fakt ty lidi tady nejsou. A mě napadlo, že to řešení by mohlo být v tom, že on potom vlastně jako jde jako třeba do bytu někoho. A teď si říká, to je zajímavý byt, jako. Co to, co má za ty knížky, jako co on čet? Jak on přemýšlel, jo? Jako, co pro něj bylo důležitý, proč má to tady takhle, jo? Jako, a postupně se vlastně začne nějakým způsobem mít schopnost podívat se na ten svět očima toho člověka, jehož byt teda zkoumá. Jo, jako pomalu, postupně, po těch krocích. A najednou ten člověk tam je. A říká, no hele, v tomhle tom teda si se splet, jako jo. Tohle to je oblíbená knížka mojí manželky. Halup, a je ta manželka prostě, jo? Až to zase jako je tady tenhle ten jako postupně, jo? Až se, možná by to mohlo končit tím, že se člověk řekne, nebylo to předtím lepší? Ať si to každý vyřeší sám, protože já si myslím, že jako z praktického hlediska vlastně jeden z největších koanů, před kterým stojíme, je právě ten, že každý z nás je tady zcela sám za sebe. Naprosto sám za sebe, jo. Já jsem to už někde říkal. My jsme měli profesorku na chemii. Z té chemie si nepamatuju nic, jo. Tahle ta profesorka, my jsme jí říkalo se jí Viktorka. Opravdu byla taková trochu bláznivá. Tak jako hezky bláznivá. Měla jako nymfomanii, kterou si teda vybíjela jenom na manželovi, jo. Říkalo se, že manžel se zamykal před ní. Já jsem potom pochopil po mnoha letech, mi to trvalo fakt velmi dlouho, protože když jsme se s ní seznámili, tak mě bylo 14, že jo? To jsem ještě ani nevěděl pomalu, jako už tě, pivo už jsem jako znal, ale jako v ženách jsem toho mnoho nevěděl. A teď ona chodila, měla takový prsa, jako upnutý, v takovým, nosila zásadně kostičky, modro-bílou a červeno-bílou. Jo? Měla to upnutý takhle, měla kraječky takový, takhle kolem výstřihu, takhle nějaký rukávky kratší s těma, takovou sukínku, taky s těma kraječkama. Ohromný oči za tlustýma strašně brejlema. Jsem přesvědčený o tom, že během hodin, a nevím, jestli to dělala vědomě nebo podvědomě, že prostě masturbovala, jo. Protože ona měla takový, ona měla nějaký ukazovátko, jo, a teď jako tím klínem jezdila jako po hraně té katedry a takhle tam vždycky měla šoupnutý to ukazovátko. A tak asi dvakrát až třikrát za hodinu se stalo, že ustala v tom výkladu a tak jako někam jako odplula. A pak zase, o čem jsem to mluvila? Jo, ty orbity. A jak říkám člověku, tohle dochází vždycky jako naštěstí, jako s velkou latencí. Ale tahle ta Viktorka prostě byla něčím vlastně úplně kouzelná, protože to je to, co si já pamatuju z její mise. Přišla a řekla, já vás budu učit chemii, ale nejdřív vám řeknu, k čemu jsem v životě došla. Já jsem došla k tomu, že každý člověk je na světě úplně sám, neboť sám se rodí, sám umírá a nikdo mi nikdy úplně neporozumí. A nikdo není na světě sám, protože máme nějaké přátelé, máme rodinu, máme děti, máme společenské vazby. A tak tedy výuku chemie zahajuji tím, že vám sděluji, že každý je na světě úplně sám a nikdo není na světě sám. To si pamatuju.
To si pamatuju. To byl ohromný dár vlastně vodní. A myslím si, že to je opravdu, jak říkám, základní koán, ve kterém každý z nás je. To znamená, že člověk je jak tvor individuální, tak tvor společenský. A toto, jako tahle zvláštní dichotomie, dokud není zvládnutá, tak právě pořád řešíme tyhle ty věci. A budeme je řešit. Budeme řešit projekce, které máme do druhých lidí. Protože, a budeme řešit očekávání a zklamání a nedorozumění a konflikty. Protože nechápeme, jak to, že ty druhý to nevidějí stejně. Oni zase to nechápou, že my to nevidíme jako oni. Že jo? A tak dále. Jo. Přitom vlastně člověk by řekl, že nerušen, sám ve svém nitru, vymedituje prostě všechno, cokoliv. Jo. Pak to zkuste někomu druhému vysvětlit. Jako, koukáte na jim. Aha, tak ty tohle, to, promiň, promiň. Jo, tak jak ti to, rozumíte? Takže ano, každý z nás je tady sám a nikdo tady není sám. A toto je třeba vlastně pochopit. Já vím, že mě tenkrát pomohl ten hlas, který mi řekl, po cestě jdi. Vždy buď sám, anebo se všemi. Sám, anebo se všemi. S mnohými to opravdu nikam nevede. Ale jít sám, anebo se všemi. Pomohl mi pak jeden můj takový klient, který mi říkal, já si tohle představuju tak, že mám město, to město jako mám, to jsem jako já, nebo v tom městě to řídím já. A každý člověk, který ho znám, má nějakou roli v tom městě. Tohle může být jako starosta, tohle třeba spíš jako uklízeč. Tady tu bych viděl jako v bordelu. Jo? Tady to mohla být dobrá pekařka. Prostě, jo? Jako, a, ale řekl, že ví, že když potká někoho a nedovede si ho představit jako v tom městě, takže má velký problém. On. Ten člověk o tom vůbec neví. Ten člověk to nemá vůbec žádný tušení. Ten si prostě v klidu žije svůj sen. Ale tady ten můj kamarád řekl, já vím, že když nemám místo pro toho člověka v tom městě, takže mám veliký problém. Já. Protože jsem se setkal s něčím, co nedokážu integrovat. Setkal jsem se s něčím, co je mi tak cizí, tak vzdálený, tak klidně hnusný je to pro mě, že to prostě neberu jako součást sebe. Takže vy si myslíte, že ta blízkost k tomu druhému člověku vzniká, protože my tam něco známe ze sebe? Vidíme to tam? Samozřejmě. Protože teprve ve chvíli, kdy váš postoj k druhému člověku může být nezaujatý, skutečně nezaujatý, pak můžete říct, že většinu projekcí máte teda integrovanou. Ale dokud k tomu člověku něco vztahujete, tak jsou to projekce. A většinou samozřejmě jsou to, to je, že jo, terapeuti o tomhle vědí jako asi možná nejvíc, neboť všichni ostatní s tím podvědomě pracují, politici a tak dále, všichni, co se pohybují v té sféře, ty pracují s projekcema, že jo. Terapeut naráží velmi často na to, že projekce, které jsou vztahované k jeho osobě, jsou tak neúměrný, že i on musí pochopit, že se ho to nemůže týkat. Jestliže nějaká paní, že je slavná příhoda s Freudem, že nějaká jeho pacientka prostě stála na střeše ve Vídni a volala o tom, že je těhotná s Freudem, že jo. Dokonce existuje fakt i hysterický těhotenství, který až do 6. měsíce může nápadně připomínat skutečný těhotenství, jo. Takže tyhle ty věci terapeuti znají dobře a proto musí vlastně s přenosem pracovat. A Jung někde říká, což si myslím, že je základ toho, zkuste si to představit takhle. Jo. Přichází k vám. Člověk očekává, že máte, že máte klíče od jeho jaksi potenciálu. Jo? Řekněme, že vy máte klíče k jeho duši. Třeba. Řekněme duši. Pokud si to myslí ten člověk, ještě to tak nevadí. Pokud si to myslíte i vy, je na průšvih zaděláno. A katastrofa najde velmi brzy svoji formu. A samozřejmě, že když se na to podíváte jako z toho hlediska, ke kterému právě dochází jako v té terapii, tak ten terapeut, pokud teda, jak říkám, pokud trpí stejnou nevědomostí jako jeho klient, tak ho nemůže léčit.
nemůže pro něj udělat nic, než že prostě proběhne něco šíleného. Například se do sebe jako zamilujou a odjedou na Haiti a za 14 dní nevědí, jako co tam mají dělat. Jako, že vesmír zase se uklidní a účty choděj, manželka chce alimenty. No prostě jako tam potom je ta realita stejně nějak dostihne. Jo. Ale pokud si představíme situaci, která by byla kýžená, že tedy ten terapeut je přece jen trochu vědomější, co se týče jeho stínů a rozpozná tu projekci, tak samozřejmě je povinen to, co je projikováno, tomu člověku vrátit. To musí udělat. Protože já se pokouším vždycky říct, že když vlastně projikujeme, to znamená přenášíme svoje obsahy na někoho jiného, tak je to velmi podobné, jako bychom svoji hřivnu, svoji nejvzácnější potenciál brali a pralýma hrstma házeli prostě někam do latríny. Jo. Pak můžou být lidi, ti, kteří nejsou tolik vědomí, kteří vybírají tyto cenné mince a pokoušejí se je uplatnit. Jenže ona, to je mince, kterou můžete platit jenom vy. Nikdo jiný. A čím jdete vejš, tím hůř na to budete narážet. Až když dojdete k tomu stvořiteli a budete chtít uplatnit tuto minci, tak vám řekne, ha, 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 já moc dobře vím, komu patří. A ty to nejseš. Jo? Proto se to musí vracet. Nikdo s tím nemůže platit jiný, než ten, koho se to týká. A Jung někde říká, jenom na vysvětlenou tady tohoto detailu, Jung někde říká, pokud do vás někdo promítá postavu spasitele, musíte mu toho spasitele vrátit. Jak to uděláte, to je vaše věc. Ale musíte to udělat. A proto si myslím, že terapie skutečná je víc umění, než nějaký druh techniky. Jo, to si myslí terapeuti, kteří jaksi k tomuhle tomu se ještě nedostali. Ale ve skutečnosti to je umění. A vrátit to tomu druhému je někdy velmi obtížný. Tak, aby skutečně to jako obdržel. Jo, protože, jak říkám, jinak to bohužel často končí velkým nedorozuměním. A vím, že Jung, když jako píše o psychologii přenosu, tak říká, víte, když o tom mluvím s druhýma svýma kolegama, tak oni mi často říkají, když se jich ptám, prosím vás, co děláte s tímhletím typem přenosu? Tak nejčastější odpověď je, musíte počkat, až tomu člověku dojdou peníze. Ale to už vlastně není vrácení té energie. Jo, to už je jako cynický způsob, jak se uchránit před něčím, co je vlastně nepříjemný. Jo, co je jakoby dotěrný a co to člověku zasahuje do jeho života. Ve skutečnosti, jak říkám, jako potřebuju pochopit a skutečně hluboce se sklonit před tím, že to, co ten člověk promítá do mě, je jeho nejcennější energie a musím mu ji prostě v zájmu poctivosti vrátit, protože není moje. Pardon, teď jsem to neslyšel. Jste si jistý? Jste si jistý, že není vaše? Samozřejmě. V té míře, ve které znám svoji energii a znám svůj svět, tak moc dobře vím, že to moje není. A zase, když vezmeme to vědomí jako takový, to, co se každému, co máme my v tom vědomí, to jsme vlastně my, teda aspoň tak to jako beru. Takže když vy, co by terapeut, teda to má možná horší, protože v tom svém vědomí má toho asi mnohem víc, i toho dobrýho, i toho horšího, tak ale pořád jako jste to vy, nebo rozumíte? Rozumím, ale v tom případě vlastně, když se tohleto poznáte vždycky podle toho čistě jako prakticky, tam, kde se tohle nedaří, tak místo klidného, spolupracujícího a rozvíjejícího se rozhovoru nastává spíše martýrium. Martýrium. A podle toho to právě poznáte. Protože to je nedorozumění. To je vlastně nedorozumění. A pokud se to daří, tak se to daří díky tomu, já nevím, jako xkrát, zkuste si představit jednoduchou situaci, každý terapeut vám může říct, že to zažil ve své terapii. Já se pamatuju, když mě říkala ta paní, že jako teda opravdu jako si představovala,
že s těma kuframa teda u mě jako zazvoní. Jo? A bylo výborný, že to je prostě, byla prostě paní, která byla přenos sám. Jo? Každý, kdo je trochu zkušenější, a on ten Jung to taky zdůrazňuje, říká, lidé, kteří přirozeně komunikují a vyměňují si spolu energii mentální, tak netvoří tak silný přenos. Naopak, uzavřený nádoby, jakých jako v papiňáku se prostě to tam jako dusí v tom papiňáku, tak to z nich jako lítá. Jo? Oni si jako myslejí, že to mají jako pod kontrolou a vy jenom cítíte napětí. A v tomhle případě celkem bylo jasný, odkud asi napětí jako hrozí. Jo? No a když mi tohle řekla, samozřejmě já jsem si říkal, nevím co, nebudu tady jako strkat ruce do elektrické zásuvky, že jo, prostě. Já si v klidu počkám. Kdo si počká, ten se dočká. A ona pak přišla a říkala, no já jsem teďka k vám nějakou dobu fakt nemohla chodit, protože já jsem tady s tím bojovala a tohle jsem si, jako víte, ty kufry, a to jsem, že jsem u těch vašich dveří a zvoním teda a říkám, že teda se k vám jako stěhuju, jo. A že jsem teda přišla. A já říkám, docela jsem rád, že jste to neudělala. A ona říkala, a co byste udělal? Co byste teda udělal, kdybych jako takhle jako přišla? A já jsem říkal, no, já bych jako vám, jako, já bych vás nevyhazoval. Já bych vám jenom řekl, no, je tady, tady je moje přítelkyně, tady je moje dcera, jistě se společně krásně domluvíte. Takže jak říkám, jo, toto, podle toho poznáte, že tam je přenos, že vlastně je to martýrium takový jako prapodivný, ale když se daří vlastně tady to vracet, tak je to přátelský, klidný, naprosto rozumný a konstruktivní rozhovor, který někam vede. Jo. Nikdo neříká, že tím je jako vyřešený přenos, protože ve skutečnosti Jung, když píše svoji práci o přenosu, kterou skoro nikdo jako... To říkal ten můj kolega, říkal, představ si prostě vzdělanýho člověka, který se chce dočíst něco o přenosu a přečte si, teda koupí si knihu, že jo, Jung, psychologie přenosu, velmi slibný název. Snad se konečně o tom něco rozvím. Začnete to číst a tam je 2/3 alchymistický traktát, jako. No, když někdo se drží zdravýho rozumu, tak si řekne, tohle, Jung si zase z nás dělá legraci, nebo co, jako, co to je nějaký, jako, budějlovský, surrealistický prostě výplot. Ale pokud to dělá člověk, který nenaslouchá tomu, co mu říká ten Jung. Protože Jung ve skutečnosti říká, každý z nás je ve vztahu ke světu. A toto je přenos. Můj vztah ke světu je přenos. A tento přenos se samozřejmě vyvíjí od útlýho věku, kdy můj vztah k tomu světu je naprosto závislý, v podstatě dětský, bez jakýkoliv zodpovědnosti, vše přichází, jo, vše nese toho, to dítě, díky jeho duchovní síle samozřejmě může to nějak zvládnout, že jo? Ale postupně se to proměňuje. Postupně přichází o duchovní sílu a místo ní přichází jako program. Takže další stupeň přenosu je existenciální pohled na věci. Nic nemá smysl. Všecko je v hajzlu. Jsme poličtěný zvířata, zavření do klece. A hlídá nás jako velmi ostrý byřic. To je taky stupeň přenosu. Jo? A ten přenos se vyvíjí dál. Tedy řekněme, že můj světonázor, můj postoj ke světu, je stupeň a vyjadřuje míru mýho přenosu vůči tomu světu. Proto ten Jung hned na začátku to říká, akademik samozřejmě tohle nemůže zachytit, protože to jsou pro ně nějaký blábol, jaký zbytek. Počkejte, pojďte k věci. Jo, jako. Ale on tam ve skutečnosti říká, toto je to, co léčíme. Toto je to, co je léčeno. Proto člověk přichází na tento svět, pokud chcete znát míru svýho přenosu, nechte si analyzovat horoskop. Váš horoskop znamená, toto jsou všechny předsudky, které jsem si přinesl na tento svět. Jo, toto je, s tímto jsem se narodil. Toto musí být léčeno. Toto musí být nějakým způsobem uzdraveno. A pokud se mi podaří to posunout z té startovní čáry někam jinam, tak jsem zapracoval na svém přenosu. Jo, a myslím si, že pokud bychom se bavili o cílovém stavu, tak ten cílový stav je
to, že splynu s něčím, čemu můžeme říkat třeba láska. A všechny protiklady se propojí, všechny otázky zmizejí, je skvělý ticho, skvělá harmonie, sedím u potoka a je mi dobře. To stačí. A pokud tohle někomu nestačí, tak zase to rozjede. Další kolečko, hypotéka. Další vztahy. Moje máma říkala, že nějak to pochopila snad při tom čtvrtém manželství, že toto není jako... tomu říkala, že toto není nějak jako okruh, závodní okruh jako pro ní. No, taky dobrý. Je to trochu srozumitelný, myslím s tím přenosem. Jo? Ale vrátím se k tomu, co jsem řekl jako první větu. Pokud jste schopná vůči komukoliv stát nezaujatě a neutrálně, což neznamená flegmaticky a odtaženě, ale bejt s tím člověkem v jakýsi lásky, já bych tomu řekl, láskyplná nezaujatost. Jo, otevřenost. Tak přenos v podstatě nebude trýznivým faktorem. Naopak, pokud očekávám od někoho, já nevím, že se stane mým prezidentem, pak zcela jistě je zaděláno na ohromné množství nedorozumění. Zvlášť ještě pokud někdo si myslí, že fakt může být prezident. To je ještě horší přenos. A věř si tomu, že je mnoho lidí, kteří si to fakt myslejí. Budiš jim to ponecháno. Já jsem tomu nějak přestal důvěřovat, jako těmhle druhům přenosu. A řeknu vám, kdy se mi to stalo. Já jsem navštívil Řím, tam byl úžasný chrám Petra a Pavla. To je jako, když zastřešíte Václavák. Asi takhle velký je ten chrám. A ty sochy, který tam znázorňují, to jsou normálně, tady vidíte v kostelech, jo? Tak to znásobte stem zhruba tak. Jako, jo? A když jsem tohle udělal, tak jsem si říkal, ty tohle udělali lidi? Tomuhle věnovali energii? Proč? No asi protože byli vlečený tím přenosem. Jo? Pak jediný, s kým jsme o tom mohli mluvit trochu víc, byl Jarda Dušek, který říkal, ty, já když jsem byl v tom někde tom Machu Picchu, viděl prostě ty veliký jakoby stavby, jo? Říkal, těmhle lidem muselo něco velmi podstatného chybět. Něco velmi podstatného museli opustit. Že byli donuceni stavět tyto stavby. Skrze přenos. Proto ten Indián je vlastně na tom mnohem líp. Stačí mu ten potok. A když se ho zeptáte, proč se nepostaví kostel, tak řekne, hezčí kostel než je strom, fakt neumím. Skutečně strom je to nejkrásnější, co jsem kdy viděl. A proč bych se měl snažit stavět něco hezčího? Nevidím k tomu důvod. Ano? Udržení si osobních hranic. Já měl dojem, že jsme o tom teď mluvili. To bylo o přenosu, ale celkově. Některé lidi to mají krásně nastavené, mají to automaticky. A některé lidi s tím bojují celý život. A nějak si to neumí nastavit. S tím. Víte co, samozřejmě, pokud člověk neví, kde končí a kde začíná, bude mít vždycky velký problém. Jo, jenom bych musel opakovat, co jsem tady řekl, to se skutečně jako týká těch věcí přenosových, ale prakticky vzato, pokud je někdo, kdo s tímhle má opravdu vážný problém, tak velmi často se to projevuje v tom, čemu se říká štítná žláza. A štítná žláza bude prostě dysfunkční. Jo, protože ta štítná žláza, on myslím, že někde tohleto definoval Jung jako archetyp persony, který není úplně dobře pochopený, takhle jako celkově. Mně se na tom zdá zajímavý to, že tenhle ten archetyp je skutečně nejmladším archetypem v dějinách naší historie. A to je taky ten důvod, proč Evropanům moc lidi jako jiný nerozumějí. Protože nemají takhle vybudovanou personu. Protože nebyli třeba například násilně christianizováni. Jo, a říká se, že když si jako představíte, vlastně, když byla Evropa christianizovaná, dejme tomu kolem to nějakého 5. století, ten proces jistě trval, jako začal už dřív, ale tam začal být jako viditelný, tak teprve tehdy se ten člověk dostal do té situace, že
aby teda přežil, aby nebyl vlastně exkomunikovaný, tak musel navenek říkat a dělat něco jiného, než co ve skutečnosti prožíval. Tím se dostal do tohohle toho vnitřního rozporu. Primitiv tohle vůbec nezná. Myslím si, že když půjdete 100, 200, 300 let, jako, ale 1000 let zpátky, Sokrates, myslíte si, že Sokrates mohl říct něco, co nebyl? To nepřipadá v úvahu. Naprosto nemožný. Jo. Jako čím je člověk jednodušší, čím je bližší přírodě, tím je celistvější. Možná, že je z našeho pohledu víc ponořený v nevědomí, ale rozhodně jako nezná něco jako počkej, tak já teďka počkám, vymyslím nějakou svinárnu, jako, pak jako budu se tvářit jako přátelsky, ale vlastně jako ne, jako jo, to je až díky teda tomu, že vzniká persona, což znamená jako takhle se tvářím, ale pod tou personou prožívám něco jiného. To znamená, že vlastně vzniká distanc mezi personou a stínem. Jo, jsou lidi, kteří víc dávají na odiv personu, jsou lidi, ze kterých víc leze stín. Jo, řekněme, že to jsou taky dva základní temperamenty. Ale v zásadě jako tenhle ten druh schizmatu, rozštěpení, vlastně ta bytost nese velmi trýznivě. Jo, v tom vnitřním smyslu. Samozřejmě, že forma jakožto persona má svůj velký smysl, protože právě jako štít chrání člověka před tím, jak bych řekl, aby vyjádřil něco, co buď vyjádřit nejde, nebo co by bylo znehodnoceno, nebo jsou určitý momenty, které skutečně buď máte tak nevědomí, že je nemůžete formulovat, tudíž, když to zkusíte, tak se setkáte jenom s posměchem. Jo, bude to znehodnoceno. Tululum. Prostě, jo. Co to tady jako mele. Jo. Takže toto má zůstat a být chráněno, dokonce i v partnerství, tam si myslím, že to je možná nejpodstatnější, aby člověk hledal. My furt si myslíme, obnažíme se, že jo, on ten druhý to pochopí, taky se obnaží, jako. To se říká, ty vole, a bič a pryč, jako. Jo, například. Jo, to znamená, nefunguje to tak, jak si myslíme, že by to fungovat mělo. A pod tímto my nakonec to děláme tak, že vlastně tím, že, jak říkám, nerozliším mezi světem vně a uvnitř, což skutečně jsou dva různé světy, aspoň v tomto smyslu, tak ten štít mi slouží k tomu, aby mě i ochránil. My ho často používáme jenom proto, aby nás, jak to říkají ty Indiáni, že jo, proč si mi říkají, když mluvíme s Evropanama, velmi často nám říkají, nikdo mi nerozumí. Snažíme se Evropanům poradit. Nasaďte si svou vlastní tvář. Protože persona není jako stuhlá věc. Jo? Funkční persona je prostě pružná a pluje, nesnaží se změnu zvládnout. Sama klidně se nechá proměnit, jo? Protože to je, jako jak říkám, je to živej dynamický faktor. V tomhle tom smyslu velmi užitečný. Jo? Forma vám může umožnit domluvit se prostě, když pojete do dětského domova, no tak jako budete muset se naladit. Jinak vám nebudou rozumět, jo? Když pojete, jsme jednou tohle zažili, když nám přijeli, byli myslím nějaký ze severu, Švédi nebo Finové, sedmičlenná skupina, bylo nám řečeno, čtyři z nich jsou mentálové, tři z nich jsou pečovatelé. Byli u nás 14 dní. Po těch 14 dnech jsme říkali, prosím vás, který z nich jsou ty mentálové? Který jsou ty profíci? My jsme to nepoznali, prostě, jo? A myslím si, že to byly velký body pro ně. Rozumíte? Pro jejich personu, pro jejich práci s personou vlastně, protože jako nemůžete pracovat s někým, na koho se nenaladíte. Jo? V tom je samozřejmě ta persona velmi užitečná, pokud není zatuhlá. Jo? Pokud víš, s kým mluvíš. Jo? To je přece nejlepší odpověď v tom filmu Nádherná zelená, když jako, víte, s kým mluvíte? A tam je mozemšťaka, no, já myslel, že s vámi. Ona jako tyhle hry nehrála, ale měla v tom jasno. Takže v tomhletom smyslu je velmi důležitý každý, já bych to řekl asi takhle, jo. Lidi, kteří jdou dopředu tím stínem, tak těm bych vždycky doporučil, nepodceňujte personu.
Jo, nalaďte se na někoho, než s ním začnete mluvit o složitějších otázkách. A lidi, kteří nastavují personu, tak bych jim řekl, nezapomeňte na to, že pod každou personou je stín. Jung, když přijel poprvé do Ameriky, tak řekl, první, co na mě dejchlo, byl jistý druh jako blazeovanosti. Takový jako gentlemanský blazeovanosti. A protože už byl zkušený, tak si říkal, jaká pak brutalita se asi skrývá pod touto maskou. A netrvalo dlouho. A setkal se s tím. Jo? Protože prostě takhle to je. Takhle to prostě ten zákon takhle je. A možná bych řekl ještě, pro někoho to může vypadat nesrozumitelně, ale existuje velmi zajímavý mýtus, kde se ten štít vlastně objevuje. A to je tuším, když Perseus se má utkat s Medúzou. O níž se říká, že kdo na ní pohlédne, skamení. Tím se chce říct, že jestliže vstupujeme do hlubokých úrovní nevědomí, pak jistý druh formy nutně mít musíme. Není možno tam vstoupit jak bez tohoto, jo, bez nějakého typu štítu, protože ten Perseus přece přes ten štít ji vidí. Tedy neskamení. On na ní nehledí přímo. On na ní hledí skrze nějaký odraz. Tedy pokud si tohle chceme převést jako do našeho reálného života, tak to, že, jak on to někde říkal Jung, on říká, pokud s někým mluvíte a on se přeřekne v hanlivém smyslu vůči vám, je to totéž, jako kdyby vám několik hodin sprostě nadával. Je dobře to vědět. A my na tím mávneme rukou. Ale je to ten štít, skrze který se mohu podívat do tváře Medúzy. Nemusí ten člověk na mě křičet. Stačí to. Vím zhruba tak asi, jo. Já rád uvádím ten příklad, abychom tomu rozuměli, co mi říkal jeden můj kolega. Měl nějaký, chtěl spolupracovat se svojí jako starší, zkušenější kolegyní. O níž se vědělo, že je poměrně eroticky založená. Že snad i ta kariéra byla taková tímhle způsobem jako dynamizovaná. A on říkal, a on je teda zase výborným, že jako, manželka katolička, otec zase protestant, jako on sám sice velmi inteligentní, ale prostě tímto způsobem jistě trochu jako tam nějaký otisk je tady těchto těch jako pravd. Takže když se u ní odsunul v té kanceláři a ona na něj jako vybalila prostě svoje jako kouzlo, tak byl v rozpacích. A protože prostě nevěděl, že on neprojevil to, ty rozpaky. Tam je ta hranice, že jo. Dobrý, jo. Nějak to jako vydržím, že jo, teď jako konec konců, jako. No a na závěr ona mu řekla, já teďka na 3 neděle odjedu, pak se vrátím a to, co chcete, můžu jako pro vás udělat. A on jí řekl, já se vám ozvu a budu neodbytný. To je, jak si, pokud to víme, dovedeme si to představit, tak víme, že jsme se přes štít právě podívali do tváře Medúzy. Jo? A to, tam bych řekl, že ten smysl té persony je prostě jaksi nenahraditelný a nedocenitelný. A proto lidé, kteří toto jaksi nechápou, a často se to děje lidem, u kterých ono taky, že si hrajete, jako jste ve svém světě posvátného nádherného království. Myslíte, že rodiče zaťukali, když tam vstupovali? Neruším tě, prosím tě, jako. Nerad bych jako nějak tyhle ty jemné pavučiny potrhal. Myslím, že to takhle většinou nebejvalo. Jo. Co to je? Jako. Co je za bordel? Mě říkal jeden můj klient, říkal, že vždycky, když byl v tom nejsvatějším momentu, tak prostě se vyřítil od někud, jo, nějaký jako rozuřený zvíře, taká obluda, pak zjistil teda, že to je vlastně jeho rodič, jestli nějak cese. Takže my nejsme vedeni k tomu, abychom jaksi ctili, jo, tenhle ten štít, tady tu. A proto neříkám, že nutně se to musí projevit jenom ve štítný žláze, ale znám vlastně nejvíc případů, který znám, kde toto je vážněji narušeno. Bývá
jako dysfunkce, nějaká dysfunkce štítné žlázy. A když je to zvenčí dovnitř, jako že člověk sám upřednostňuje potřeby těch druhých lidí než svý a jako má sám nabourávané hranice zvenčí a neumí si to udržet, takhle jsem to spíš myslel. Já si vždycky myslím, že všeho do času. Nevím, jestli vám to k něčemu bude, ale všeho do času. A pozor, jo. Myslím si, že je skoro jedno, pro jakou pošetilost se člověk rozhodne. Mnohem podstatnější je, jak důsledný v tom dokáže být. Ano. Znamená to, že ten, kdo porušuje ty hranice, vlastně tomu dotyčnému slouží, protože jeho samýho tím pádem vytahuje. On nemusí mít tu masku, ale už se pak naštve, takže on mu vlastně pomáhá, tomu dotyčnému. Já myslím, že v tomhle smyslu jsme tady všichni jako v perfektní spolupráci. To je taková nádhera. Ale je to, jak říkáte, člověk si to přitahuje a jenom jako pak je trochu jako překvapený. Nebo dokud trvá na těch projekcích, tak jsou tam kolem ty různí lidé s různými povahovými vlastnostmi. Ale pokud už je v tomhle trochu vědomější, tak by měl vědět, že si to on sám jak si přitahuje do svého života z nějakého důvodu. Ti druzí často proti své vůli raději by byli daleko laskavější, mnohem štědřejší a mnohem víc přátelští. Bohužel nedá se nic dělat. Musíme na ten krk šlápnout. No, já jsem právě byla v takovém stavu s takovým jako v podstatě deprivantem a pak, když jsem si to analyzovala, jako, tak jsem si říkala, že právě jsem s ním proto, abych si dokázala říct, že tady je moje hranice a dál už ne. Prostě. Všeho do času. Víte, tady to, hnedka to tady máte. Odpověď přišla v zápětí. Ale máte pravdu, jo. Bohužel často se vlastně schopíme opravdu, až když jsme u té zdi. Můžu se zeptat, já bych se chtěla zeptat na rodinnou karmu. Jestli se to dá jako rozpoznat třeba, když je, nevím, 4 generace žen, které se jmenují stejně, narodily se ve stejný den, tak jestli to má jako nějaký význam? No určitě. To ne... No ale já to poznám tu karmu, jako, že když jako se mnou, když já už jsem teda poslední žena jakoby v tom rodě, tak se mnou to jako končí, nebo to může přestoupit jen syna? Tohle jsou velmi komplikované otázky. Jo. Já bych na jednu stranu bych chtěl říct, že tam, kde karma není vlastně řešená, to znamená, není nějakým způsobem, člověk ji neuvidí a nehledá třeba trochu jiný, kreativnější cesty, tak skutečně by se dalo říct, že narůstá určitý druh nevědomosti natolik, že jak někde se vyjádřil Jung, příroda prostě ukončí ten proces, že nikam nevede. Jo, tohle se může docela klidně stát i lidstvu. To vůbec si myslím není jako nic, co by jako bylo úplně jak vyloučený. Ale přijde naše karma teda, asi vždycky si říkáme, jestli tu Atlantidu potopíme znovu, nebo se o to budeme nějak snažit. Tenkrát to byl jeden ostrov, že jo? Dneska už je to celá planeta, to bych řekl, že už jako jdeme do jiný trošku dimenze. Takže jistě vyvoláme i jinou odezvu. Jo? Protože my jsme to tady opravdu nestvořili. Jo? My jsme jako nestvořili ani život, ani tu planetu, ani tu přírodu. Jo? My jsme tady uživatelé, koncoví spotřebitelé a nevím, jestli se podle toho úplně chováme. Ale to znamená, že to je jedna z možností, že ta karma narůstá až do určitýho druhu neúnosného stavu a prostě to skončí. Jo, jako by se vlastně hledá potom jiná cesta, jiný způsob, jako třeba jiný rodiny nebo jiný příběhy. Ale pokud chcete v tomhle smyslu něco dělat, tak je vždycky dobrý podívat se na refrény, který v tom rodu jsou. Někdy je to těžký, protože, jak říkám, člověk nevidí to, co má před očima, ale pokud můžete udělat aspoň malinký krok odstupu a podívat se na to, jako by to byly příběhy, které sledujete vlastně právě víc nezaujatě, tak se vám může stát, že to uvidíte. Jo. A uvidíte, já myslím, že slovo refrén je to proto přesné, protože vlastně se to opravdu jako opakuje, jak ty refrény. Takže když máte pocit, jako, nebo já teda budu mít pocit, že jsem jakoby ten refrén našla a zřejmě jako budu to i tak cítit, tak se to jako zastaví.
Ne, pak je nutný ještě změna. Pak je ještě nutná změna, protože nejde jenom o to, že to člověk uvidí, ale jde o to, že obvykle právě karma vzniká tím, že se žije stínový aspekt určitýho daru. A ten stínový aspekt narůstá, jo? Jak říkám, až do toho, že to třeba dál třeba už nejde, že toho stínu už je příliš mnoho. Ale pokud vidím, že v tomto smyslu se to děje jakoby automaticky, tak pak je dobrý se jako vstoupit do toho určitým paprskem vědomí, většinou potřebuje být silnější než to, co jako tam je, a pokusit se něco změnit. Něco prostě změnit. Jo, já třeba řeknu příklad, který bude připadat jako pitomy, jo, ale četl jsem to nějak v nějaký knize z první republiky. Tam tenkrát to bylo tak, že ten muž vlastně rozhodoval o všem, žena v podstatě jako má jako servis. Takže tady taky byl to případ nějakého muže, který byl zvyklý prostě na oběd chodit domů, tam byla ta polívka, to jídlo, ta žena mu sundala ten kabát, zula mu boty, tam mu připravila ty pantofle, jo, tam ta polívka už byla ohřátá. A on takhle jednou přišel, nějak zapomněla tam ty pantofle připravit, ani ty boty nějak mu nesundavala, kabát taky ne, tak on jí teda na to jako upozornil, nebo ještě si říkal dobrý, že on zapomněla tam si tu polívku. Mi říkal kamarád, který pracuje v restauraci, že byl překvapený, jak nevrlí jsou hladoví lidi, jo? Že to nevěděl. Takže to je nervoznější víc než na pohotovosti. Takže přišel na tu polívku, polívka tam taky nebyla. Tak už teda jako manželku upozornil, že z těch opomenutí už je teda trochu moc. A ona mu právě řekla, že to nejsou opomenutí. No mně se pak nedávno teda zdál se... A to je ta změna. Aha. Že jako jsem prostě někde byla, tam byli nějaký takový lidi, kteří jako nějak se mnou spolupracovali a oni mi jako říkali, hele, my už se na to asi s tebou jako vykašleme prostě, tak vezmeme tě zpátky, jako jestli se ti to jako nepovede už teďko. No tak já se zdá se to nepovedeno. Vidíte, někdy je úplně nejlepší situace, kdy fakt už není žádná jiná cesta. No. Ale jak říkám, no, když člověk vidí ty refrény, tak může skutečně napřít to vědomí a udělat to trochu jinak. Překvapit sám sebe. Mně často říkají třeba klienti, že žijou, já nevím, 20 let prostě v nefunkčním manželství, jenom z toho důvodu, že mají velkou obavu právě projevit sebe. Ta obava je z reakce toho druhého partnera. Ve skutečnosti je to tak, že dozrává ten proces, ve kterém ten člověk vlastně váhá, různě si to jako představuje a tak s tím jako mentálně pracuje. A dokud se toto děje, tak to je status quo. Jakoby vlastně to vypadá furt stejně. Ale ve chvíli, kdy například ta manželka přesně si řekne, ne, jako ta polívka už ohřátá, prostě nebude. Tamhle jí máš. Tak ku podivu, jako žádná scéna se vůbec nemusí jako odehrát. Protože dokud váháte, tak ten druhý a démon v něm budou jako pracovat na tom, aby vás furt ještě strhli zpátky. Ale ve chvíli, to máte jasný a víte, sorry, jako, když mám volit mezi svojí rakovinou a tvojí polívkou, je to dopředu rozhodnutý. Tam už se jako nevede diskuze. Jo, a ku podivu i ten druhý se uklidní. Protože právě se nevede ta diskuze. Vy mu můžete říct, hele, ty si dělej úplně, co chceš. Já ti neříkám, co máš dělat. Ani ti neříkám, co si máš myslet. Já ti říkám, já to mám takhle prostě. A pak se opravdu ku podivu místo jako výbuchu věnujeme faktům. A nebo, jak říkal Jung, přirozeně následuje výbuch, ale potom se vracíme k faktům. Jo, nebo člověk už se nenechá tak snadno zmást. Nějaký pravdivý Ježíšovy poselství.
Máte jeden koán za druhým. Začalo to koánem. Tohle je ještě ostřejší než ten první. Jestli jako s váma rezonuje nějaký, jako co je pravda, protože oni to prý překroutili, že jo? Co je podle vás pravda? Jste fakt dobrá. No určitě, vy to tady tak jako dobře jistíte ze zadu. To napadlo, jedno je, ten Ježíš říká, jako nechte je být, ono to je, nechte je být. Nech neví, co činí. Neboť nevědí, co činí. To napadlo. Je vám to jasnější? Ale víte co, já bych jako, samozřejmě nechci tady jako dělat jako delší výklad těchto těch věcí, ale je dobře si zkusit představit, že existuje určitý prostor, určitý prostě vnitřní prostor. A ten prostor máme každý nejenom trochu jiný, ale i jinak rozlehlej. A v momentě, kdy se obracím k tomu, čemu říkám modlitba, a já bych skoro si troufal říct, že jako každý záměr, který vysílám, je vlastně modlitbou. Každý ten záměr je takovej. Tak teď jde jako velmi o to, když se bavíme o tom, co je skutečnost. Kam ten záměr dojde? Mnoho lidí se domnívá, že se modlí k nějakému bohu. Viděl jsem i filmy, jak někdo si zkoušel být tím bohem a najednou mu začaly chodit ty SMSky. Když byly tisíce, sta tisíce, prostě miliony, tak říkal, co ještě furt chceš to jako dělat? Jo? To je velmi zvláštní představa, jo? Protože řekl bych, že blížší skutečnosti je to, že ten můj záměr sestupuje někam do hlubiny mý bytosti, ale může sestoupit jenom do té hlubiny, kterou mám jaksi integrovanou. Jo? A většina lidí integrovaný má, co integrovaný, spíš bych řekl, že jsou jako konfrontovaný se svým podvědomím. Tak jako ten kamarád, co jsem říkal, budu nedobytný. Jo? Jako jasná prostě odpověď z podvědomí. Že jo? Takže tam se štosuje ta energie a jestliže teda někam obracím svoji pozornost, přichází mi odpověď, v tomto případě z podvědomí, tedy pokud budu rozlehlej pouze do svého podvědomí, tam teda mám jako svůj rozměr, tak a budu zkoumat skutečnost, tak budu někde jako, tak o skutečnosti úplně v pohodě budou vypovídat obrazy pana Dalího. V klidu prostě jako, tohle je skutečnost. A kleňák, no, žirafa, tady má budík prostě. Hotovo, jo, jako takhle zhruba by to mohlo být. Může se stát, že toto jako obraz skutečnosti někomu už nestačí. Tam už je výrazně méně těchto lidí a postupujou skrz to podvědomí prostě dál. Až dojdou k těm, řekněme, společným obrazům, kterým Jung říká kolektivní nevědomí, tedy ty archetypy. A jestliže už se jako protrpím, prokutám, prokopu k těm archetypům, pak můžu předpokládat, že odpověď, která mi přijde a bude mě něco vyprávět o skutečnosti, bude z této úrovně. Tedy persona je obecně přítomný stav. Jeden můj kamarád, kterýmu se to stalo, nevím, něco si zobnul, nějaký houbičky, tak říkal, že původně si to dal, jako, že si myslel, že zábava bude jako zábavnější. Na najednou prostě jako na něj mluvila husa, slepice, králík, prostě jo. Dost se vyděsil, domníval se, že se to týká jenom jako té společnosti, ve které se nacházel, a tak utekl pryč a tam se to pokračovalo dál. Jako. Tramvaj řídil slon. Přisedla si k němu želva. Jo, jako to je ten moment, jo, kdy už jaksi obraz o skutečnosti už je rozlehlejší. Myslím si, že je mnohem zajímavější,
rychleji končí v blázincích, prostě, protože integrovat archetypy není vůbec jednoduchá věc. Jo? Tam už vlastně vyzývá něco jako univerzalita. Jo? Tedy musíte pochopit, že toto je archetyp, který mají všichni, stín mají asi taky všichni. Jo? Každý má v sobě nějaké ženství, nějaké mužství, nějakým způsobem se musí vypořádat s tím, co je moc, jo? Co je jako si, co je ta úroveň té many a tak dále. Jo? Bůh mu začne ukazovat svět tak, jak je stvořený. No. A postupně může dojít až k něčemu, co bych teda já už řekl, že je to ten pléroma, jo, nebo to pléroma, kdy tedy je to prázdnota, je to plný, je to prázdný, je to mlha, je to prostě, nevíme, slova tam nějak jako už jako nestačí, ale každý, kdo tam byl, tak když se potom vrátí a mluví o tom, tak říká, ty, to je skvělý. Fakt jsem se cítil nejlíp, jako kdy v životě. Pléroma. Jung k tomu říká bytostné já. Úplné propojení všech protikladů. Skutečná harmonie. Osvícení. Nevím. Ale rozhodně bych řekl, že snažím se vám říct, že pohled na skutečnost každého tohoto člověka nebo každý úrovně tohoto vědomí je naprosto jiný. Proto, co chcete říct o skutečnosti? Pro každého znamená něco úplně jiného. Jo? Jestliže někdo bude jaksi domovem v pléromatu a bude tímto způsobem komunikovat s tímto prostorem, to je pro něj skutečnost. Pak umře a není nic. Třeba. Co já vím. Jo? O tom nevíme. A to si myslíme všichni. A nic o tom nevíme. Samozřejmě, jo. Ale chtěl jsem tím říct, že každý naše pojetí skutečnosti bychom měli pořád brát jenom do uvozovek. Jo. Kde chcete jako vyjádřit nějaký konečný soud? A jak říkám, pokud se o tom... Víte co, nedávno to skvěle podle mě řekl, já doporučuji takový dokument o tom Drtikolovi. Hrozně zajímavý dokument, kde on na závěr říká, když o mě budete uvažovat, když na mě budete myslet, nemyslete na tu formu. Jsem jenom čistý proud energie, tak jako my všichni. Je to nejblíž skutečnosti a přitom, jak říkám, intelekt je frustrovaný. Pocit je skutečný. To, co cítím, je skutečný. Pro vás určitě. Nenechte si to brát. Jaký je rozdíl mezi emocema a pocitama? Emoce, nebo takhle bych to řekl, na úrovni, když sestupujeme vlastně z těch našich racionálnějších, vědomějších sfér, tak dřív se setkáme s pocitem. Pocit je dokonce naprosto racionální věc, neboť úplně stejně jako myšlení a pojmotvorný proces je taky velmi racionální, sbírá mnoho dat a vyvodí z nich pojem. On řekne, toto je kůň. Pojem. Jak říká Jung, myšlení nám říká, co to je. Cítění nám říká, jakou to má hodnotu. Jo, proto cítění je spíš podobný vodě, myšlení je víc podobný vzduchu. Jo, proto se mužům zdá, že ženy jsou těžkopádnější, protože se ženy víc řídějí citem, ale voda je prostě taková. Jo, za to je mnohem skutečnější než ten vzduch. Jo, myslím tím jako hutnější, takže když se žena citem opře do muže, je většinou úplně bez ztracený a vůbec nemá na to odpověď. Jo. Že tomu ani nerozumí. Jediný, co na to může říct, že to je jako nějaká iracionalita, čímž chce znehodnotit to cítění. Jo. Chce říct, že to je vlastně blbost. Ale pocit, myslím si, že když půjdete na úrovni, který říkáme racionalita, tak má vlastně dva póly, myšlení a cítění. Obě jsou naprosto racionální. Ideální je, když myšlení a cítění jdou ruku v ruce. Jo, tehdy jsme vlastně daleko svobodnější. Horší je, když naše cítění říká něco úplně jiného než naše myšlení a naopak. Jo, to je vnitřní konflikt, který samozřejmě vede k neuróze. Ale to je pořád ještě racionální úroveň. Když potom sestupujete blíž ke kořenům bytosti a možná byste nějaký neurolog nebo někdo, kdo se zabývá mozkem, by řekl, to sídlí v mozkovém kmeni, který tady je od plazů. Jo? Ten máme tom, s hadama jsme na tom stejně, v tom mozkovém kmeni. Tak tam někde už by byla ta emoce.
to už je to, co se mnou hejbe. No, proto se tomu říká emotére, to, co mnou hýbe. A většinou to musí odpojit ty racionální funkce, aby to se mnou mohlo hejbat. No, já jsem teď viděl krásný dokument o tom, jak vzniká vlastně v člověku schopnost vraždit. A ta paní, která se tím zabývala, říkala, že tam samozřejmě vždycky je nějaká mozková dysfunkce a ta vede k tomu, že vlastně na čelním laloku nebo v těch horních vrstvách je něco, ona to popsala vlastně hrozně dobře, jo. Říkala, mozkový kmen řekne, ženská šukat prostě, jo, jako řekne mozkový kmen. Lalok řekne, počkej, neblbni, jako, na váš kontakt, zeptej si, jak se jmenuje. Třeba máte společný zájmy. Možná to bude jako vzájemně jako příjemný, jo? A tím ona tomu říkala, myslím, uzda, jo? Že jako ten lalok, kde jsou umístěny ty vyšší funkce, drží na uzdě ten jaksi mozkový kmen, jo? A to je kýžený stav. A ti lidé, kteří toto jako nemají, protože se to z nějakých důvodů narušilo, tak vlastně vítězí ten plazí mozek. Jo? Proto se chovají tak, jak se chovají. A to je emoce, s nima to hejbe. Jo? Často taky dochází díky tomu k té disociaci, protože určitá část té osobnosti třeba dělá tyhle ty věci, ale ta jiná část osobnosti se musí disociovat, aby mohla v tomto prostoru vůbec existovat. Jo? Proto jsou tam třeba dva. Jeden, který vraždí, a druhý, který je úplně nevinný. A tam ten chrání tam toho. Jo, ale samozřejmě, když zjistíte, v jakých podmínkách ty lidi vyrostly, tak to i pochopíte. Jo, takže to je rozdíl mezi emocí a třeba pocitem. A já se snažím vždycky říct, což vlastně tady už bylo řečeno, že pokud klesnu na úroveň emoce, tak je úplně jedno, co jsem vyštudoval. Ale ty emoce má každý, jo? Emoce má každý, akorát někdo je umí držet pod kontrolou. Já bych to řekl ještě trochu jinak. Máte pravdu tady v tom, ale to klíčové nepochopení, který zase se v naší zemi nebo v našem prostoru pořád jako dědí z generace na generaci, je ta, že emoce je něco právě, co bychom měli držet pod kontrolou. Ve skutečnosti je to tak, že emoce, bez emocí nemůžeme vůbec existovat, tak jako nemůžeme existovat bez tohoto typu mozku. Ale existují jako dva základní směry té emoce, to, jak se emoce rozvíjí. A bohužel my spíše rozvíjíme strach, který nás dostává mimo přítomnost. Takže strach je potom to, co se pokoušíme dostat pod kontrolu, když zjistíme, že to náš život vlastně ničí. Ale existuje úplně stejně silná emoce a možná mnohem silnější a myslím si, že i mnohem zdravější a mocnější a s tou se všichni rodíme na tento svět. Neboť až teda do té doby, než se začali rodit lidi ze zkumavky, tak normálně běžně k tomu byla třeba láska. Bez aktu lásky jaksi nebylo možno vůbec jako přijít na tento svět. A postoj, který má dítě ve svém srdci, je láska. Neboť kdyby postoje měl být strach, tak nechápu, jak se malý bezmocný dítě může vydat do tohohle světa. To už by rovnou mělo aspoň klacek. Nebudeš se šermovat prostě. Nic takového nedělá. V pohodě se narodí, s otevřeným srdce, všecko. Ten základní postoj je láska. Strach je naučený. Strach je naučený. A proto si myslíme, že když ho dostaneme pod kontrolu, že nám to pomůže. Ve skutečnosti potřebujeme strach analyzovat, rozklíčovat a dostat se k tomu základnímu prvotnímu postoji, kterým nemůže být nic jiného než láska. A tu nemusíte držet pod kontrolou. To fakt není nutný. A ani myslím, že není třeba si ji nějak obávat. Vždyť láska bolí, ne? A vy jste četla tu knihu? Když, no, ne, tak si přečtěte knihu, když to bolí, není to láska. Indiáni jsou v tomhle tom fakt, od nich se musíme hodně učit. No, prostě, oni říkají, že vlastně jsou pouze dvě mystéria, kterýma má smysl se zabývat. Jo? My se zabýváme každým prdem. Ten máme rozanalyzovaný tady všechno, aniž bychom cokoliv pochopili. Jako jo. Ale oni říkají, jsou jenom dvě mystéria, kterýma má smysl se zabývat.
První mystérium je smrt. To je mystérium, který se musíme zabývat, protože víme, že zemřeme. Jo? Moje kočka vypadá, že nějak se tím netrápí. Jo? Když vidíte nějaký zvířata, nevypadají, že by jako řešili, tak já až umřu. Jako. Co pak bude? Ne, tamhle prostě žrádlo, nebo tam já co já vím. To řešej, jo? Ale jako smrt nevypadají. Jo? I když říká se, že první šimpanz, který ho naučili lidskou řeč, teda myslím tu posunkovou, tak se ptal té psycholožky, co bude po smrti. Ale šimpanzi, tam by nás to nemělo tolik překvapovat. Jo? Oni nejsou od nás až tak daleko. Tam byla jenom zvláštní ta odpověď. Ona řekla, že neví. A šimpanz řekl, Bůh neví? Opravdu? Bůh neví? Zase myslím, nasadila brouka šimpanzovi do hlavy. Ale indiáni říkají, vzhledem k tomu, že známe svou smrtelnost, víme o své limitovanosti, smrt je mystérium, kterým se musíme zabývat. Musíme. Jo, pokud chceme být zdraví psychicky. A všechny civilizace před náma se taky zabývaly. Velmi vědomě smrtí měli skvělý prostě rituály, díky kterým tou smrtí a zkušeností smrti procházeli. Možná, že dneska je v něčem lepší, že tím lidi procházejí individuálně. Jo? Že už ani ten rituál není. To někdo projde smrtí a kouká, co se děje. Prostě celý život se toho bál. Pak se toho teda přestane bát. Ale indiáni říkají, mysl, neboť to je nástroj, který máme, dokáže smrtí proniknout. Tedy toto mystérium můžeme zvládnout a můžeme tím pádem žít v harmonii se svojí smrtelností. A pak je druhý mystérium, kterým je nutný se zabývat, a to je láska. A říkají, tam je teda takový problém, že ta mysl tou láskou proniknout nedovede. Nedovede. No. Nedovede to. Mysl nedovede láskou proniknout. Nedovede to. A víte proč? Protože láska nemá žádný opak. Ona nemá nic proti... Tam není žádný protiklad. Nenávist? Ne. Ne. Opakem nenávisti je lhostejnost. A strach? No... Není to opak lásky. Jo? Je to jako minutí se. Je to minutí se. Láska je zdroj všeho. A oni právě proto ty indiáni nakonec říkají, láskou nemůžete proniknout, ale můžete se tou láskou začít stávat. Můžete se s ní spojovat, zbližovat se s ní, integrovat ji a v podstatě začít postupně jednat na základě lásky. Vaše kroky můžou být vedený láskou. To je to, co můžete udělat. A pokud to děláte dostatečně dlouho, ty otázky si přestanete klást. A představte si, jak jdou daleko. Já to někdy zkouším aplikovat u svých klientů, když mají právě to, o čem mluvíte, tedy strašně to bolí, strašná láska, hrozně to bolí. Tak já jim říkám, je to tak teda, jestli tomu dobře rozumím, že ve svém srdci cítíte lásku? O, ano. Avšak není vůbec opětována. A já říkám, počkejte, na to jsem se vás neptal. Cítíte lásku ve svém srdci? Ano, cítím. Jaké štěstí. Víte, kolik lidí ve svém srdci vůbec žádnou lásku necítí? To si ani nedovedete představit. Vy máte to ohromné štěstí, že ji cítíte. No ale není právě opětovaná. A myslíte si, že na tohle se láska ptá? Skutečná láska říká, o, jaké štěstí potkalo mé srdce, neboť konečně miluje. Sice on teda je šťastný někde jinde s někým jiným, ale o, to je nádhera. A ten člověk řekne, no ale jako, no jak má taková kráva. A říkám, to už nechte na nich. To už fakt není vaše věc. Vy si užívejte svého štěstí. A lidé odchází a říkají, žádné štěstí, bohužel, strašně to bolí. A pak je dobré přečíst si knihu, když to bolí, není to láska. To je název? Ano, skutečně. Proto mě to nadchlo, ta kniha fakt existuje. A je teda ta láska emoce, není to teda to mystérium? Je to něco jiného, než láska je mystérium, emoce je třeba vztek, hněv, strach. A to není mystérium?
Já bych řekla, že tohle jsou emoce a láska je mysterium. Je to prostě... Neřekla bych, že láska je emoce. V té knize, co jsme teďka vydali s tím Pavlem Černým, on rozmluvá s tím stvořitelem, jo. A je tam jeden moment, je tam taky partnerkou láska toho rozhovoru. A ona říká, ta láska, říká tam několik věcí, jo, a jedna z nich ta je taková jako nejvíc šokující pro většinu lidí. Když láska říká tomu mému kamarádovi, říká mu, a proč je láska sprostá, to víš? Ne. Aby mohl vzniknout život. Víš? A mimochodem, já jsem se na to ptal anesteziologů, který říkají, mě to totiž zaujalo, že v těch mystériích, které se týkají smrti, velmi často ve starém Řecku, třeba v těch eleusinských mystériích, museli nejvyšší představitelky jako nejvyšší aristokracie veřejně pronášet nejsprostší slova. A když jsem se ptal, proč té své intuice nebo čeho, tak mi jasně jsem uviděl, že právě proto, aby se to, co je nejvyšší, mohlo spojit s tím, co je nejnižší. Aby to, co je nahoře, se mohlo spojit s tím, co je dole. Proto to tak je. A anesteziologové říkají, že když tam přecházejí ty lidi takhle poměrně jako rychle, že takový sprosťárny, který z nich padají, v životě neslyšeli. Jo, protože právě se přechází do této úrovně. Do té úrovně jako, jak říkám, proč ta láska říká, proč je láska sprostá. Aby mohlo dojít vlastně ke spojení toho, co je nahoře, s tím, co je dole. Jinak totiž to není žádná láska. Jinak jsou to omalovánky. Takže když třeba... Já si myslím, že když jako lásku ponížíme na úroveň jenom emoce, že to je jako její degradace. To je proto, že vy si skutečně emoce pletete se s tím strachem. Vy to máte tak, že pro vás, když to není strach, tak to není emoce. Jo? Já vám to nechci jako nutit, ale dřív nebo později, včera se mi líbilo, co říkal Jaroslav, zmoudření se není možno ubránit. My se jako bráníme zuby nechty, jako držíme svoji nevědomost, prostě jenom co to jde, ale ono to opravdu jako ubránit se tomu nelze, jo. Takže chtěl bych být u toho, až vám to docvakne, jo. Někdy to je opravdu velmi, velmi zlouhavý proces, protože skutečně, vy jak to říkáte, jak to krásně říkáte, to mystérium, to přece, to je jako, mně se to líbilo, jak to říkal ten Jung, že jo, že když nějaká klientka mu líčila nějaké svoje zkušenosti s předchozími terapeuty, tak on řekl, v jednom případě se jako neubránil a řekl, bože, to je, ale to musí být teda idiot, ten terapeut. A ona řekla, vy máte emoci? A on řekl, myslíte si, že jsem jako dement? Normální člověk jsem, mám emoci. Aha, takže terapeuti mohou mít emoce? Rozumíte, jo? Veliký poznání, že i terapeuti mohou mít emoce, nebo terapeuti se tváří, že emoce nemají, samozřejmě. Jo? A my si sami myslí, že by bylo nejlepší, kdyby žádné emoce neměli. A jak... Ale řekla bych, že to je to, co máme v plazi mozku někde v kmeni, že zrovna ta emoce lásky tam někde je jako... A všimněte si, že když jsem o tom mluvil, tak vy jste opravdu slyšeli jenom tu půlku. Já jsem skutečně mluvil o tom, a myslím to zcela vážně, že když se sem člověk rodí, tak základním hybatelem je láska. Jo? Pak se překryje strachem. Ale základním hybatelem je láska. A taky jsem řekl, že kdyby základním hybatelem byl strach, tak to dítě už má v ruce nějakou zbraň. Nemá jí. Nepotřebuje jí. Láska nepotřebuje žádný zbraně. Je nejmocnějším hybatelem v tomto vesmíru. Strach je prapodivným panchartem, který vznikl naprostým nepochopením podstaty tady tohohle světa. A jasně, já si pak můžu říct, vy jak jste řekla mystérium, to úplně bylo jako, no neotravujte tady nějakýma prostě přízemníma věcma. Vždyť je to přece mystérium. Ale to mystérium se naplňuje prostě v každém momentě tady té přízemní existence. Proto je láska sprostá.
Jo. Já vám nemůžu tady říct jako svoje diagnostické kategorie, jo, který mám. Mluvil jsem s nima o nich asi se třema lidma, jo, protože jsou nepublikovatelný. Ale teď to já vám to taky neříkám, jestli jste si to všimli. V zájmu stručnosti a v zájmu lásky jsou velmi, velmi úderný, velmi stručný, velmi rychlý prostě. Pak se to musí trochu rozvádět. Když chcete pochopit Junga, přečtěte si Červenou knihu, tam to máte všechno. Jo? Pak už nedělal nic jiného, než jako lehce rozmělňoval materiál, ke kterému dospěl, aby tomu mohli rozumět i lidé, kteří tu zkušenost nemají. Z lásky to dělal. Neměl k tomu jiný důvod. Někdo tady se měl dojem, že něco ještě chtěl? No to možná ztratilo už, ale myslíte si, že jak jste mluvil o tom, že láska je sprostá, takže dá se říct, že má nějakou svoji temnou stranu a světlou stranu? Někdo mi to tak jako říkal a říkal to prostě muž, který byl ke své ženě velmi jako jadrný, až jako sprostý a řekl, že to je naprosto v pořádku, že nemá se za co omlouvat, že vlastně to tam patří všecko. Jestli si ten muž nárokuje to, co si může nárokovat láska, ať si to vyřídí s někým jiným někde jinde, jo. Já jsem mluvil fakt o lásce. Já vím, ale může tam být jistý druh nedorozumění, ale vzhledem k tomu, že ten muž tady není, jako vůbec jako bych to nechtěl žádným způsobem si o tom ani nic myslet. Ale já jsem tě myslel trochu něco jiného, jo. Já vím, že to je třeba trochu jako špatně srozumitelný, ale když se mluví nebo myslí o lásce, když o ní jako přemýšlíme a když se pokoušíme ji hledat, tak nás právě překvapí, že se může projevit právě tím nejpřirozenějším, jaksi nejjadrnějším způsobem. Jo, ale nikdy to není proti nikomu, nikdy to není jaksi, nikdy to nemůže se nikoho dotknout. Ano, on to, víte co? Jeden z příkladů je strašně zajímavý a mluvil o něm Werich zrovna, když říkal, že mu píšou lidi, ať není sprostý. A on, když jako se ptal, co se tím myslí, tak jako odpověď byla, no používáte slovo sranda. A slovo sranda je sprostý. Rozumíte, jo? Tam někde bych řekl, jako, že je ten kořen toho nedorozumění. Jo? V tom, jako, že tam, kde nevíme, kdo jsme, no, tak se musíme brát vážně a bude nás zraňovat všechno, co s náma nějak jako co nás jako vyvádí z toho pocitu té důležitosti. Ale láska nic takového v sobě nemá. Prostě je normálně jako taková přirozená, jadrná sranda. Mě zajímá. Anna Hoganová. Žít z vlastního pramene. Dá se to k tomu přirovnat? Já v poslední době si říkám, že s paní Hoganovou budu muset jako se nějak potkat, protože už ke mně přichází z tolika stran. Tímto pozdravuju paní Hoganovou, která se na to určitě dívat nebude, ale velice si ji vážím. Ne, děkuju. Já nechávám věci, ať přijdou fakt sami. Jako, nechávám to právě na té lásce. Ta tomu rozumí asi nejlíp. Jo, ale jako, zřejmě to bude velmi pozoruhodná dáma. Jak se mi to tak jeví? Všichni jsme pozoruhodní. Jistě. U někoho je ta pozoruhodnost prostě trochu víc jako rozvinutá. A zdá se mi, že tady ta paní tady má rozvinutou asi fakt dobře. No. Tak jo, tak já mám dojem, že se pomaličku blížíme jako k závěru. Je takový můj dojem, jestli jsme ho už nepřeběhli. Že jo? Že jo? Vy jste nechtěl nic říct? Jo, já jsem Selek. Jste jako jeden z nejpozornějších tady jako duchů. Můžu, teda už na to došla, jsem furt čekala, jestli se k tomu jako dopídíme, ale budu to muset teda rozlousknout a říct napřímo. Jak mohu vstřebat jakoby emoci, když mě jako něco rozčílí, a že mám děti, tak to je ten zákon toho padajícího a to bych jako nerada, ale prostě někdy to tam přijde. Jak to mám ustát, aby mě ta emoce jako neovládla, jako rozdejchat, naštípat dříví, nebo jako dávám si odpovědi, ale neudělám je, že jo. Jak jako dosáhnout
asi ne jako toho zenu, ale jako jak se k tomu přiblížit, jestli máte nějakou knížku na doporučení nebo techniku. Jak se Já si myslím, že vlastně pokud už rozpoznám, že to, co se mnou hýbe, je ta emoce a to, ve který vy mluvíte, asi není láska. No. Tak jediné, co můžu doporučit, je v tento moment, když cítím, že se mnou hýbe emoce, nedělat nic. Protože cokoliv udělám, bude špatně. A budu toho později litovat a budu splácet prostě dluhy, které jsem tímhle způsobem nadělal. Takže pokud, neříkám, že se to povede člověku hned, ale to jediné, co se mi zdá, že opravdu jako univerzálně platí, teď mám emoci, nebudu jednat. Prostě nebudu jednat. Neboť vím, že moje příčetnost je výrazně snížená. A možná můžu pracovat na tom, abych se uklidnil. Ne, právě nevím, jestli tady tím jako nepotlaču a nezpůsobuju se jako nějaký zdravotní zádrhel, prostě skřipnutý záda a podobně. Jako jaký vstřebat. Ona jako emoce, víte co, emoce je velmi jako v tomhletom smyslu jako přirozená věc, jo. Když se podíváte na malé děti, tak oni taky projevují, že vstoupí do jejich prostoru špatná aura, tak zvou jak na nože prostě, jo. Ale prostě nechaj toho, když to potom zmizí, jo. Oni to v sobě nedržejí. V tom bych řekl, my si velmi často pleteme strach s přirozenou instinktivní reakcí. A proto se to vlastně děje. Jo. Existuje jedna kniha, která si myslím, že by se dala doporučit. Napsal ji Eckhart Tolle a jmenuje se Nová země. Mám jediný, co bych tomu vytknul, že je tam podle mě jeden zádrhel v překladu, kdy se používá slovo nevědomí a myslí se tím ale nevědomost. To jsou fakt dvě různé věci. Musí se tam člověk jako s tím srovnat, jo. On tam často opakuje větu, že jestliže tedy ego jedná, pak jedná nevědomí. Ale to tak není, jo. Jestliže jsem v nevědomosti, pak jedná ego. Jo, nevědomí je prostě jiný druh energie. Ale jinak je ta kniha úplně skvělá. A on tam pořád ukazuje, jak vypadá situace, když jí řídí bytost ne já, tedy láska. Jak vypadá situace, když jí řídí ego, tedy strach. Pořád to tam ukazuje a já miluju jeden příklad, na kterém je to nejlíp vidět. On tam říká, představte si kačer a kačena. Plujou takhle po tom svým jezírku a najednou druhý kačer prostě. Jo. A teď tam jako vlítne. A tak jako, že by se mu líbila. Jako, no. Tenhle ten náš kačer prostě vystartuje. Samozřejmě zažene ho, že jo. No, pak se vrací k té kačeně a vše je pryč. Beze stopy. Ale jestli se vrací a říká, to je teda divný kačer tady ten. Na to si budeme muset dát pozor. Je tam ego, je tam strach. To je to ulpění. To je to, co malí děti nedělají. Jo, jima to projde. Úplně čistě. Ale postupně tam přichází to ego, který už řekne tady to. Tady to je divný člověk. Na toho si budu muset dávat pozor. Přijde zase ten strejda? Ten divný? Jo, už to tam jako vzniká. Je tam ty zárodky toho strachu, ty zárodky toho ega tam prostě vznikají. A proto z toho teprve vzniká vlastně teda bolesti zad a skřípění prostě zubů a tam někde zádrhle nějaký ve svalech. A, jo, z tohohle toho druhu napětí. Ale je to, jak říkám, to, co se člověk potřebuje naučit, ta technika, je jedno, na co se zaměříte. Jo. Jsou lidi, kterým pomůže třeba dejchat. Jo. Američani mají na to pitlíky. No jste pitlík prostě. Jako, hned si, lidi aspoň uvidějí, dají vám pokoj, prostě dejchá do pitlíku. Jako. Uvidíte, u šéfa, jo, prostě. Šéf vyvolává ve vás stres, mějte se o pitlík, začnete nechat. A šéf to hned nechá, jo, jako vidí, že už dobrý, jako už vás jako zdeptal dost. Takže to je jedna z možností, jo, člověk se soustředí prostě na dech, jakož to na něco skutečného. Ale já jsem, když jsem říkal, že
tím myslím, že každý z nás samozřejmě na to, že je v trochu jiném prostoru, ale může vypozorovat, že se ho zmocňuje emoce a jistě má mnoho zkušeností, že když pod vlivem té emoce jednal, že toho potom prostě litoval. A pokud to chce měnit, nech to udělá tak, že si rozsvítí, na semaforu jsou taky tři, jo? Není tam červená, zelená, ještě tam oranžová. Jo. A ještě se to mění, že jo? Když tam má skákat zelená, tak je červená, pak je oranžová. Jo? V obráceně to jde rovnou, myslím. Jo? Takže pojďme se na to zaměřit takhle. Mám emoci, hejbe to se mnou. Jo? Já to třeba dělám tak, že když nejvíc emocí je vždycky v partnerském vztahu. Jo? Vedeme rozhovor, zdálo se doteď, že byl láskyplný a věcný, pak náhle se dozvídám něco o svým krkání. Pokoušel jsem se zpočátku vysvětlit, že se jedná o uvolněnou bránici a je to vlastně stav jako poměrně jako hlubokýho spojení s Tao. Vzhledem k tomu, že druhá strana nemá tuto zkušenost, neocení jak si tyto argumenty. A tak mohu říct jenom toto, když vidím, že se mě začíná zmocňovat emoce. A já už jsem se to naučil, řeknu, navrhuji přestat pokračovat v tomto neplodném rozhovoru. Nemusí se to setkat s odpovědí, neboť, jak říká Schopenhauer, jestliže při nějakém vašem argumentu se protivník nečekaně rozčílil, i hned tento argument naléhavě opakujte. Narazili jste na slabé místo a můžete uškodit mnohem víc, než jste si do té chvíle mysleli. Mnozí z nás toto používají instinktivně. A proto se učím opustit pole rozhovoru, proto mám i dílničku. A prostě jako vím, že teď momentálně nemá smysl pokračovat v tom rozhovoru. Jo? No, to je současně to vpadlo, neznamená, že tu emoci nemůžu prožít. Samozřejmě, jenom ji nekrmím. No jasně. Jenom ji jako nekrmím. Jo, jo. Můžu ten vztek prožít, když ho zrovna mám. No jo, ale když ho prožívám, tak už mi tam zase rýpe ta mysl a už to jako rozpatlává a zavádí dál. No a když k tomu teda přidám nějakou tu techniku ve smyslu nádech, výdech, tak si prostě jenom prožiju vztek, ale nekonám jeho zájmu a takhle si to napravuju. A nebo jak je v samotářích, já si říkám, je to jedno. A nebo, víte co, jako ta abreakce může proběhnout jakkoliv jinak. Ten adrenalin, ta emoce samozřejmě uvolňuje adrenalin a je to energie, která musí být zpracovaná a má být zpracovaná. Jenom jako když ji použiju na výlev jako na někoho, kdo v podstatě je tak trochu bezmocný a samotnýho mě to potom vlastně mrzí, tak prostě můžu zkusit to, jak říkám, no, já si vezmu vrtačku, něco vyvrtám nějaký, a fréze něco vyfrézu prostě. Pilkou se něco jako uřízne a spojím se, protože... No, nebo každý může mít něco jiného, že jo, no, někdo prostě... Má to pivko a to ať si každý řeší, jak chce, ale jako rozhodně to pomůže mnohem víc, než to, co člověk je zvyklý. Vylejt si to prostě, jo, na někoho, tedy přenést jaksi svůj hněv na někoho jiného. Koho se to vlastně ani netýká. No, ono to pak padá jakoby na toho mladšího, na psa, že jo, jsem chtěla jakoby nějak kultivovaně jako ukazovat těm dětem, nebo i jako protože mě se učí nápodobou, že jo, tak. Jo, Ritě, to takhle jsme se naučili všichni. Nejtěžší je se, spíš myslím, že mnohem těžší je se to odnaučit, no. Mně se líbilo to, co říkal, mám dojem, že to řekl, jestli to byl Mark Twain, nebo nějaký takovýhle mudrc. On řekl, není moc složitý lidi obalamutit. Daleko složitější je přiblížit jim to, že byli obalamuceni. To je mnohem těžší. Není těžký upadnout do hypnózy. Mnohem složitější je se z té hypnózy probrat a probudit.
A rozhodně se to nestane samo a hned, ale jak říkám, podle mě krok je tady v tom, když jsem unášený, jsem vlečený emocí, nejsem svým pánem. Proto některý lidi, když stojí u soudu, tak říkají, já jsem to nebyl. A mají pravdu. Zrovna ten tohle tam říká, ano, to je emoční tělo. Zvyklý žrát strach, tak ho chce. V pohodě vytvoří skvělý situace. Tak, taková dietka. Jako zjistit, odkud se to bere ten hněv, ne? Aby tam furt nepřelejvalo a jako začít třeba u toho zdroje, ne? No. Ale zdroj je, jako zdroj je vždycky stejný. Opuštění přítomnosti. No ale tohle jako vyřešit si to, aby tam nepřitejkal ten hněv. Jako, to, by... to už je konečná fáze, že jo? To, co paní teďko tady říká. To nevím. To já to musí posoudit paní, ale já jsem zažil různý konečný fáze a málo kdo o nich mluvil takhle rozumně. Pamatuju na toho chlapíka, my jsme nejdřív komunikovali s jeho manželkou, ta furt chodila vždycky z dovolení, přijela s nějakýma monoklama. A pak teda se odhodlala k tomu opustit to manželství. Tehdy teprve on se jaksi zděsil a navštívil terapeuta, zrovna si vybral mě. Usedl do toho křesla a řekl, jestli pak víš, čem je můj největší problém. A říká, jsem, ponětí jsem o tom měl. V čem je ten problém? Ale zajímala mě jeho verze, že jo? Tak říkám, to je, v čem je teda ten problém? Jsem prostě nejlepší. Tam bych řekl, že byla konečná fáze, jo. A taky ještě nebyla konečná, jo. Když například jeden národ v Evropě propadne dojmu, že je fakt nejlepší. To je jako hodně tvrdá fáze. Teď mi někdo kontroloval, jestli mám nějaký test. A já mu říkám, sesemáci jako byli sympatičtější. A on říkal, já plním jenom rozkazy. Jsem říkal, tak se podívej na dokumenty o norimberských procesech. Jo? Nejčastější argument. No ne, taky to není ještě konečná fáze. Ale už je hodně pokročilá. Já si do dneška pamatuju, že jsem jednou měl přednášku, ještě jsem učil ve škole a právě o emocích jsme mluvili. Já jsem říkal, nejhorší emoce nejsou ty, které jsou nejnápadnější a jsou nejvíc vidět. Nejhorší emoce jsou ty, které se staly normou. A pak jsem to pokoušel se vysvětlit, teď jsem viděl, jak tam nějaká studentka, do ní něco vyjelo, nějaká asi emoce, teda to tak vypadalo, když to radiovala takhle kolem sebe. A já jsem jako zakončil jsem prostě tu myšlenku tím, že jsem řekl, nejšílenější a nejkatastrofičtější je člověk, který šetří na novou ledničku s přesvědčením, že to zlepší jeho život. To je skutečná smrt nás všech. A ta už to samozřejmě nevydržela. Že? To si myslíte ale jenom vy. Ale toto je nejšílenější. Toto je úplně nejšílenější. A přečtěte si přednášky od Krišnamurtýho, když Krišnamurtý říká, těm matkám to říká, když budete svoje děti vychovávat ve strachu, tak je připravujete na to, že budou zabíjený. Vy je tím připravujete na to, že budou zabíjený. Ale ovočkovaný. Protestovaný. Tak jsou testovaný, až jsou protestovaný. Jo, tam někde bych jako viděl. Jistě to není konečná fáze. Ale ta je teda mnohem, mnohem nebezpečnější. Tady to je, jsou hedvábné starosti. Mě teda napadlo, ale nevím, jestli to jako bude nějak jako pochopitelný, ale když se jako dostanu do situace, kde vlastně jako úplně
ztratím sama sebe nějaké, jakoby nějaký ty, nebo ztratím se v těch emocích a v nějaký situaci, tak jako důležité je, že si to teda uvědomím a snažím se jako na sebe podívat nějak zvnějšku, nebo na tu situaci, jak bych třeba komunikovala s tím daným druhým člověkem, tak si představím jako sebe, jako třetí osobu, která na sebe kouká, nebo na nás dva, a pomůže mi to jako se přesto přemíst nějak dál a třeba se rozhodnout správně a nezůstat v tom, čem nechci ve vztahu k tomu druhému. Jo, jako pozorovatel, no to chápu. Chápu, no. Ale jako v té dané situaci, to musím hodně trénovat. Víte, ono nejhorší na tomhle tom je to, že prostě když ty děti vyrůstaly u těch Indiánů, tak tam vlastně těch příbuzných byly mraky. A nebyly to atomizované rodiny, kde to napětí samozřejmě je mnohem horší. A myslím si, že speciálně matkám se prostě děje to, ten fotrům ani tolik ne, že jo, ty chodí do té práce, ale ta matka je s tím dítem pořád prostě, jo. Možná, že kdybyste chtěla ještě jednu techniku, tak ty peruánský indiáni říkají, zkuste vnímat, kdy o svým dítěti mluvíte ve třetí osobě v jeho přítomnosti. On nejí. On měl horečku. Už na tom můžete spozorovat, jak se to zvěcnilo, jak vlastně přijde kámoška, taky má děti, jak on ti jí, no on ti strašně jí, strašně. Do toho jsou tam ty děti, to jako poslouchají, že jo. Kdyby řekl, Jirko, pojď nám říct, co jsi měl dneska k obědu, tak je tam brán jako suverénní, autonomní tvor prostě, jo. Ale těm matkám, protože jsou takhle do toho zachycený, do toho šíleného vlastně koloběhu, se tady indiáni nemusí změnit ani ně na svým životním stylu, tím, že jim tam přijdou děti. My změníme úplně všechno, jo. Říkal mi jeden kolega, děti, ty generují věci. Než se nám narodili děti, jak my jsme měli prázdný kvartír, teď se tam nevejdeme. Děti generují věci prostě, jo. A do toho se sami stávají věcma. Jo, někdy neobtíž, protože ještě navíc ke všemu kladou odpor. Ale jako pokud... A na nečekaných místech, jo, tam, kde by měli jako prostě normálně zařezávat, tak najednou dítě se jako vzepře, jo. Lehne si do mostu a křičí. Ale vlastně možná není špatný zkusit si představit a líp si to představit, že vlastně ta bytost je návštěva, kterou vám posílá samotný stvořitel. Na vaší nejhlubší modlitbu vašeho srdce vám přináší to, co pro váš život je nejlepší. A co potřebujete se od toho dítěte dozvědět a naučit se to od něj. Jo? Pak nevím, kde je prostor pro jakýkoliv hněv, jo? Protože pak člověk může jenom jako žasnout, jo, nad tím, jako s čím to dítě vlastně přichází a ono vám to klidně sdělí, pokud tam není to napětí. Jo. Najednou, já vím, že jsem si uvědomil a se štěstím, jo, když mu asi, kolik mu bylo tomu Tondovi, dneska je mu 13, tenkrát mu bylo 9, 10, a koukal na nějaký film a tam něco bylo o klečení na hrachu. Jo. A on, klečet na hrachu, jako, co to jako je, tak jsem se pokoušel mu to vysvětlit. A on potom nějak... On jako docela občas byl vždycky jako můj syn Antonín mě naučil právě sklonit se před tím, že druzí skutečně nemusí vůbec chápat to, co chápu já. Ani v nejmenším. Nemají žádnou takovou povinnost. Jako. Taky jsem dost zuřil ze začátku. A pak jsem pochopil, že tohle on mi přišel jako ukázat. Jo? Přišel mě s tím fakt konfrontovat. Takže už dávno jako, myslím, že tenhle message byl předaný. A něco zase takového tam začal. On je nejlepší, že třeba vy stojíte na jedné noze na stole, šroubujete žárovku a v tu chvíli on přijde a vypráví vám, a na co přišel ohledně vesmíru a vyžaduje plnou pozornost. Je v tenhle ten moment jako opravdu jako úžasný. A já jsem mu říkal, Tony, jestli jako teď fakt mě nenecháš našroubovat tu žárovku, tak budeš klečet na hrachu. A on dostal fakt upřímný záchvat smíchu. Skutečně ho to pobavilo. Tak jsem si říkal, je to krásný. Přeju to každému, aby se ho jeho děti nemuseli bát. Jo, protože my jsme se svých rodičů dost báli. Oni se chovali opravdu často nepříčetně. Takže chápu, že se toto přenáší. Jo, ale kdo to teda s tím má skončit? Než ten, kdo si toho je trochu víc vědomý. Tak jo,
už jsme dokonce přes čáru. Kontejnery už jsou přetejkají, už se toho tam mnoho nevejde. Takže já vám velice děkuju za vaši pozornost a přeju vám prostě tu integraci toho přenosu. Aby opravdu jste dospěli tak daleko, že černošedé nic vás naplní jako nejhlubším úžasem. Mějte se moc krásně. Naschledanou.